Zdravím vás všechny u pátého dílu našeho Premier League podcastu společně s mýma dvouma kolegama Vilkem a Lubem. Čau kluci. Ahoj. Čus. A dneska si probereme pár tém, který vám tady Vilko vymenuje. Takže skončil prestupák, pozrieme sa určite na prestupy, nejako si zhodnotíme klasicky tabulku Premier League, pozrieme sa bližšie na boj o titul a boj o Ligu majstrov. Ďalej tu máme Lampsa, Everton, Newcastle, Greenwooda s Mendym, k tomu sa tiež ešte môžeme nejako vyjadriť. Antonio Conte a to je tak asi všetko. Samozrejme určite odbočíme v tom úvode k viacerým tímom, takže asi toľko nás dnes čaká, plus v závere máme nejaké klasicky nejakú najlepšiu jedenásku Premier League zatiaľ, áno, do nejakého 21. myslím kola, a tiež tu máme aj na záver takúže najlepší tím celej histórie Premier League, čiže asi toľko toho k tomu. No a neviem, Dan, môžeš to asi moderovať tým? Jo. Můžeme začít, takže jako vždycky klasicky začneme se zhodnocením tabulky. Na začátek se podíváme na boj o titul, tam má Manchester City náskok 9 bodů nad druhým Liverpoolem, který má ale zápas k dobru, naopak Chelsea ztrácí už 10 bodů a má o zápas víc než Manchester City. Co znamená? Je o titulu rozhodnuto, Lubo? No, jako ještě kdyby se natočili dřív před tou remízou City se Southampton, tak bych řekl asi, že jo. I teď si furt myslím, že to je asi jasný s tou formou, co City mají. Nicméně zase, když Liverpool vyhraje tu dohrávku, tak jsou na 6 bodů a ještě spolu budou mít zápas jeden, takže ve finále to můžou být body 3 a to zase jako se asi nedá říct, že o titul rozhodnuto. Nicméně si rozhodně myslím, že do toho už nepromluví Chelsea, která prostě dává dokupy pořád kádr, furt je vlastně bez krajních beků, nikoho nekoupila, k tomu se dostaneme později. Liverpool ve finále docela prošel hladce, bych řekl, tím Afconem, protože vlastně se to týkalo dvou zápasů, který vyhráli v podstatě. Mi přišlo, že snad klidnějíc, než když měli Salaha s Manem poslední dobu. A takže tak, no. Vidím jako, že Liverpool ještě určitě šanci na to má. Existuje taky taková statistika, že ten, kdo byl na prvním místě v Premier League za posledních 5 let, tak snad ani jednou, teda jako před lednovým přestupákem, tak snad ani jednou nevyhrál titul. Takže to možná budeš vidět ty, Dane, že jste byli vždycky druhý, já to nevím teď přesně z hlavy, asi jo, teda. Já mám teda vždycky dobrou zkušenost jakoby ze zimním přestupovým období jako fanoušek Manchester City v posledních letech hlavně. Já jsem to tady zmiňoval už právě v posledním podcastu. Vyskakoval jsem si, že to ještě Chelsea byla ve vedení a říkám, hele kluci, ty Vánoce, ty dva zápasy za týden, to je prostě naše, máme široký kádr. Říkal jsem, no tak si povíme na konci přestupáku a můžeme si povídat, no. já jsem mega spokojený. Velko tvůj pohled na věc, je Chelsea out, jak vidíš šance Liverpool po tom, co se jim vrátí Salah s Manem po finále Afconu, a může se stát to, co se stalo dvě sezony zpátky s tím, že City už třeba pár měsíců v kuse nemusí ztratit vůbec, jakmile na to dojde? Mm-hmm. Tak keby jsme povedali, že Liverpool nemá šancu na titul s tým, že teoreticky strácají 6 bodov, tak asi by sme boli trošku trápni, že ono prostě 6 bodov je tam jeden zájemný zápas, jedno zaváhanie proti Wolverhamptonu, alebo to je jedno proti komu v derby proti United, a prostě je to rovnaký počet bodov, takže povedať, že Liverpool je out, je akože úplná volovina, ale osobně tomu neverím. Ale nie skrz to, že si myslím, že Liverpool bude strácať, alebo že Liverpool je slabý, alebo niečo také. Skôr brutálne verím Guardiolovi a verím tomu, že jednoducho tá šírka kádru spojená s tou kvalitou tej šírky kádru, pretože veľa tímov má šírku kádru, ale proste tie alternatívy, vidí napríklad Ľubova Chelsea, oni šírku kádru majú, ale proste rozdiel medzi A a B je dosť veľký. Vidí napríklad tí wingbacki, takže Guardiola, šírka kádru, kvalita šírky kádru, celkovo Guardiola a jednoducho je to City, je to proste namazaný stroj, tak ja tomu neverím, že oni stratia.
Takže odpísať Liverpool je veľká blbosť, na druhej strane stať sa to samozrejme vždycky môže. Človek nikdy nevie a aj Guardiola je poraziteľný. Inak, čo sa týka toho ešte Liverpoolu, tam by som sa zdržal, že dlho sme hovorili o tom, nie, že AFCON a tak, že už sme hovorili, že možno Salah a Mane 26. decembra možno budú môcť odísť práve kvôli pandemickým opatreniam a teď, tak nakoniec fakt, ako povedal už Ľubo, ja som si to ešte schválne otvoril, bol to vlastne zápas zo Shrewsbury, ale to bol FA Cup, ak sa nemýlim, bol to zápas s Arsenalom v Carabao Cup, to zvládli, Premier League Brentford, opäť odveta s Carabao, s Arsenalom, tiež to zvládli a iba Crystal Palace a teraz je vlastne FA Cup opäť s Cardiffom. Čiže Premier League to boli iba dva zápasy so supermi. Crystal Palace nepríjemný, Brentford doma, tam to je také, by som povedal, že jednoznačné. Takže Liverpoolu nakoniec ten AFCON akože veľmi, veľmi neublížil a vyviazli z toho, by som povedal, že celkom, celkom fajn. Čo sa týka Chelsea, tak pri odohratí všetkých zápasov Manchester United tam teoreticky môže byť rozdiel iba 3 bodov. Samozrejme, to by United museli zvládnuť tie 2 zápasy, ale je to možno trošku vtipné, že koľko urobí, dajme tomu, pár zlých výsledkov a zrazu fakt Chelsea ešte nakoniec môže bojovať o tú Ligu majstrov. Ja si myslím, že tam samozrejme jednoznačne budú, ale keď sa na to tak pozrieš tak, že ako sa United disovali, ako sa hejtujú, samozrejme právom, hej, a že nakoniec môžu byť iba 3 body za Chelsea, ktorá ešte pred mesiacom bojovala reálne o titul, tak vidíme tu, že aká je tá Premier League nevyspytateľná. Čiže asi toľko k tomu tým šancem na titul a k tej Chelsea mám tu ešte pár poznámok, ale k tomu sa ešte určite dostaneme. Jo, ja bych ešte rýchle navázal na ten AFCON, ať už sa teda k tomu nemusíme vracať, môžem to doprobrať rovnou. Finále AFCONu je práve Egypt versus Senegal, což znamená Salah versus Mané. Vlastne nejdelší možný pobyt pro 2 klíčoví hráče Liverpoolu. Já si teď upřímně nejsem jistý, jaký jsou nějaký karanténní podmínky pro návrat z afrických zemí do Anglie a podle mě to nebude úplně jednoduchý. Nejsou žádný podle mě, protože Party, že jo, vypadl a hned dostal redku v lize, mám pocit, nebo někde. Já si těž myslím, že to bude velmi tolerantné. Když on dojel, podle mě nějak dolítnul a hned ten víkend hrál a ještě vyloučil, já nevím, jestli to byl FA Cup nebo co hráli. Vím, že to fanoušci Arsenalu byl úplně naštvaný, že vlastně přišel, vypadli s Ghanou, hned šel do základní sestavy, dostal redku. To bylo možná, s kým oni hráli, já se chválně podívám. Lebo, jako se pově, Británie je velmi tak, aby som podal, uvolněná, Omikron aj tak velmi nezastavíš, takže já si právě myslím, že těž s tím nemusí být problém. Už teraz, možno by si mysleli, že ešte niekedy by s tým bol problém, ale vidíme, čo ten vírus robí, že jemu sa aj tak nevyhneš, takže asi to problém nebude. Podľa mňa jeden negatívny PCR a asi v hre. Čiže ja si myslím, že potom Cardiffe by mohli byť k dispozícii. No proti Liverpoolu, no, som řekl, bol snad v 75. ho vystřídal a v 87. dostal žlutou a v 98. redku proti Liverpoolu. No, tak tím líp pro ně. Dneska je 4. února, za 2 dny 6. února se teda hraje finále a oni se můžou připojit zpátky do boje o titul. Když na to tak koukám, tak... 10. Leicester je otázný, podle mě. 10. Leicester. Já přemýšlím, jestli třeba dostanu nějaký volno nebo tak. No jako Salah hrál 3x 120 minut za sebou, no. To jako... no to... Ale zazvoní Mako, že jo? Jako on zraněný moc není, jo? Jemu je to podle mě celkem jedno. No, uvidíme. Každopádně myslím, že můžeme spolehlivě říct, že to nejhorší má Liverpool za sebou. Jestli k finálové trojice už nic nemáme, tak se můžeme přesunout. No, já bych ještě jenom dodal, no. Jak tady Vilko mluvil o těch United, že vlastně Chelsea ale má za sebou kromě Arsenálu, kde budou dohrávat a předposlední zápas s United, tak mají všechny týmy z té topky, řekněme top 6 za sebou. Samozřejmě, United to ještě nemá nic daleka. Když to třeba zrovna Tottenham, který má taky samozřejmě o pár zápasů míň, proto ten zápas, co teď Chelsea vyhrál, abych označil za klíčový, protože ten, kdyby prohráli s Tottenhamem, tak vlastně matematicky Tottenham byl nad Chelsea, jo? Takže se klidně mohlo stát, že kdyby se nějak dojeli ty dohrávky, takže
že vlastně budou nad nima, ale Tottenham vlastně hraje komplet všechnu top 6 ještě jednou, myslím, že United taky, Arsenal, nevím, jestli hrál dvakrát se City nebo s Liverpoolem, tam se mi to plete kvůli tomu FL Cupu, ale jako ten rozpis tý Chelsea je teď, jako musím říct, velmi příznivý, takže si myslím, že si to jako pohlídají měrně jako s klidem. No. Navíc předposlední zápas United, to už si možná myslím, že bude i rozhodnuto o tom, jak to bude vypadat, i když to je vlastně blbost, protože poslední dvě sezóny to vždycky bylo o poslední zápas, takže to se nedá jako předejít, ale jako je to velký rozdíl, už jsem koukal, že už jsou vypsané i nějaké dohrávky a že třeba Liverpool bude mít o dva dny míň na finále právě toho ligového poháru oproti Chelsea, protože si jim tam plácli nějakou dohrávku, což může taky hrát roli, protože prostě bude Liga mistrů, že jo, do toho se budou, nebo Evropská liga, do toho se budou dávat ty dohrávkový kola, který prostě musí být uprostřed týdne, takže si myslím, že jako i přesto, že ty týmy mají třeba zápasy k dobru, tak je klidně nemusí jako zvládnout, no. Protože představa, že jdu třeba dohrávat mezi dvojzápasem v Lize mistrů s Brightonem, tak to hodně štěstí. Jako, no. V tomto by ale mohl mít velké plus právě Tottenham, který je von z konferenční ligy, keďže jich diskvalifikovali. Arsenal, který Evropu ani nehral a vypadl ještě z FA Cupu, to zahambujúco. Takže pre nich by to mohlo být, by som povedal, celkom fajn obdobie, protože já to tu mám vypísané, Arsenal má do konca sezóny už iba 17 zápasov. Decid. Nič iné. Prostě oni tam budú mať každý týždeň jeden zápasík, žiadna Liga majstrov, nič. Vieme, Chelsea jednoducho má, povedzme to, hrateľného súpera v Lige majstrov, Lille, ak sa nemýlim, Liverpool ťažšieho Inter Milánu, ale tie sú favoriti. Čiže toto zase neprihráva im. Samozrejme, kvalita, šírka kádru asi v tomto prípade je na strane Chelsea, aj keď to porovnáme s Arsenalom alebo s Tottenhamom. Dan, nejako sa ešte budeme venovať Chelsea speciálne? Ne. Alebo ešte, lebo mám tu nejaké, akože veľa odrážok ešte, ktoré chcem spomenúť pri Chelsea. Môžeš asi teď rovnou. Chelsea už tady nemám. No, alebo ešte teba sa spýtam, že či ty si myslíš, že Chelsea bude bojovať akože o titul si asi už nemyslíš, ale že či to bude také pokojné tretie miesto, alebo ešte myslíš, no, že budú bojovať o Ligu majstrov? No, ne. Ja si myslím, že si to práve to tretie miesto udržej. Další téma máme teda čtvrtý místo. Ja som ešte začít tým, že Chelsea do toho boje podľa mňa nespadá a oni majú jednodušší práve to tretie miesto, majú slušný náskok. Jestli právě hodně hráčů si prošlo tím covidem, takže už by se to čistě teoreticky nemuselo stát znova a teď by to mělo být takový pohodlnější průběh, ačkoliv teda oproti Tottenhamu a Arsenalu hrajou na více frontách, jak říká, finále poháru, Liga mistrů. FA Cup stále, kde mají nějakého supera mimochodom. Tak tam můžou hodit nějaký C-čko určitě nebo něco takového. Jako Chelsea má taky široký kádr a to oni si můžou dovolit. Každopádně, ako já mám popravdě problém s tím, že no, široký právě kádr, ale prostě, keď máš out Chilwella a tvojou jedinou alternativou je Alonso a ty hráš ještě Ligu majstrov, v ktorej očaká, aspoň teda já očakávám od Chelsea možno nějaké semifinále, samozřejmě závisí od losu. Máš tu ligu, kde musia bojovať, máš tu FA Cup, máš tu FL Cup, no, tak zrazu zistíš, akože, vieš, máš tam Alonza, na pravej strane máš Jamesa, ktorý sa už vrátil, Ľubo? Naše, prejme nejakú chřipku, takže ešte nejeden ani na World Cup, okay, ale na ligu by snad měl být dobrý. Ja som sa práve k tý situácii s Chilwellem chtěl vyjádřit až u toho, u přestupu, kde mám vlastně, že zmíněnýho Dyněho do Aston Villa. Můžeme podle mě aj teraz právě, by som povedal, už máme už tu Chelsea rozobratu. No a to som právě chcel, jo, že určitě. Aj keď například alternativu za Jamesa, teda Chelsea nějakou má, ale povedzme si, je rozdíl, keď ti na pravé straně běhá James a keď ti na pravé straně běhá Azpilicueta, respektive ani neběhá. Hej, čiže Chelsea podľa mňa bude bojovať na viacerých frontoch a ten James, ktorého považujem za jedného z kľúčových hráčov Chelsea, no on proste nemôže hrať každé 3 dni. Tam proste musí prísť nejaká rotácia a ja mám s týmto trošku problém, že trošku nechápem, prečo tú pravú stranu ani nie, ale prečo sa tá ľavá strana nejako neposilnila.
že vlastne Emerson teda ani neprišiel, neprišiel ani ten Dýňa a vlastne nikto zo všetkých tých alternatív. S tým mám trošku problém. A ďalej mám pri Chelsea trošku problém, neviem ako to vníma Ľubo, ale za mňa bude asi kľúčové ten útok, pretože ja aktuálne z Chelsea posledné zápasy sa mi celkom pozdával Ziyech. On tam dal aj ten krásny gól, teraz už ja neviem komu to bolo, Tottenhamu práve. Tottenhamu, no. Ale mne to s celým útokom Chelsea príde také akože na hojdačke a že ja ani častokrát ani neviem, že koho by som na ten zápas postavil, pretože tu má 3 zápasy dobre, Ziyech, potom 4 zápasy ho nevidno, Lukaku od tej kauzy vlastne v lige nedal ešte ani gól, takže Chelsea sa pre mňa akože musí niekto chytiť v tej ofenzíve, ale dlhodobo. Ako o Havercovi ja ani nepočujem, popravde. Neviem, možno Ľubo ma opraví. Wernerovi tiež absolútne nepočujem. Pulisic aktuálne čítam iba na jeho stranu dozvedia kritiky. Takže ja neviem, ja som taký, že voči tej Chelsea možno trošku viac skeptický ako zvyšok, ale je to práve tým, že nevidím v ofenzíve aktuálne nejaké takého hráča, na ktorého by som sa spoľahol a povedal, no však oni tam majú toho, tak on bude dávať góly. A potom práve ten prestupak s tými wingbackmi, akože hrať s Alonzom Ligu majstrov a pokúsiť sa tam urobiť nejaký úspech a ešte do toho ligu, ja to vidím akože dosť obtiažné. Ale neviem, tu ma možno nejako Ľubo opraví, doplní alebo možno skritizuje, neviem, Ľubo. Ne, tak jakoby s tím útokem je to prostě takový, že se ukázalo poslední dobou vyběhly jaký spekulace, že prostě některý hráči jsou nespokojení. Má to být Pulisic, Werner a Ziyech. Se říká, že všichni tři budou zvažovat vlastně budoucnost v klubu s tím, že prostě a to bylo stejné, ale i loni. Ten tým byl nebo ten Tuchel ten tým postavil tak, že vlastně a každý zápas dával góly někdo jiný. Tam prostě teď je spoustu hráčů, co má třeba 5, 6, 7 gólů. Samozřejmě velmi produktivní byly ty wingbacky, který jsou nenahraditelný. Ať už prostě nějakou zálohou, co máme, nebo na trhu. A ten útok prostě tam asi všichni doufají, že se probere Lukaku. Teď se zašla hrát formace taková hybridní se 4 vzadu, to velmi sedělo Ziyechovi, který prostě zahrál 2 skvělý zápasy na tom pravém křídle. Nicméně Pulisic, Werner jako podle mě jsou jako jednou nohou venku, protože Werner prostě bere 250 000 a na jeho obranu, už jsem na to alergický, slyším vždycky jenom, že prostě maká, což je podle mě automatický, když seš profík a není to omluva tomu, že bereš prostě 250 000. Len doplním, makal aj Daniel James United. Jasně, jo, je to prostě, jako je to málo, prostě když někomu platíš takovýhle peníze, očekáváš, že ti bude táhnout jako tým a určitě spoustu lidí si řekne, že třeba Lukaku taky není gólovej, ale prostě furt ho vidím jako jednou takovou hrozbu než prostě Wernera, který kromě teda otevírání prostoru a toho, že jezdí 90 minut, jako nic nenabízí. Plus vlastně nevím vůbec, co je jako není útočník, není prostě desítka, není ani křídlo, on je tak strašně, podle mě musí mít přesně to, co měl v tom Lipsku, takže věřím tomu, že kdyby třeba šel za Nagelsmannem do Bayernu, tak dá s klidem 30 gólů za sezónu ve všech soutěžích. Úplně bych se na to klidně vsadil, ale teď si ho nevím představit a prostě stejně ten tým ty góly nějak dá, bohužel samozřejmě spoustu gólů odešlo s Jamesem a s Chilwellem. Taky jsem čekal, že se něco stane na trhu, nicméně se ten klub po dlouhé době vydal asi cestou, že nebudou kupovat hráče takový, jaký kupoval dřív, a to byl třeba Drinkwater, Zappa Costa, nebo právě třeba ten Emerson, který ve finále ani takový šance nedostal a spíš ten klub se teď soustředí na to léto, aby odešlo spoustu hráčů, co jsem viděl nějaký jako tabulky nebo kolik peněz jako z platů by mohlo odejít, tak je to skoro 1 000 000 jako euro týdně. Jo, na těch platech, co ty hráči z Chelsea by měli odejít, buď za prodej nebo pryč. A tak možná i z toho důvodu se ten klub rozhodl, že prostě nebude kupovat Dýněho, nebude kupovat nikoho. Doprava za Jamese, protože vyšlo na povrch, že vlastně chtěli celou dobu jenom Emersona, vůbec nechtěli Dyněho, Tuchel prej ho vůbec nechtěl. Líbil se jim Dest, nicméně ten je uspokojený, chce zůstat v Barceloně, takže z toho sešlo. Plus, co jsem si tak všimnul, tak
prej klub si je vědomý těch odkupek, co nebo těch výkupních klauzulí, co má rozhozený po jiných klubech a vypadá to, že si prostě koupí Livramenta zpátky, jakmile to půjde, takže možná proto nakonec upustili z doplnění těch wingbacků. Já jsem o tom mluvil na Chelsea podcastu, proč možná ten Dyně nevyšel, teď teda už vím, že ho vlastně ani nikdo nechtěl, ani Tuchel a tak, nicméně poslední zápas jenom nastoupil Sar na levým backu, ne na wingbacku, ale na levým backu a jako velmi byl chválený a zahrál velmi dobře, takže jediný, co v čem tě opravím, možná je, že to vypadá, že se bude hrát víc na 4 vzadu nebo minimálně na papíře a místo Alonza bude hrát Sar, který sice do té ofenzivy je takovej všelijakej, ale zase, když hraješ na 4 v obránce vzadu, tak od nich od těch backů nepotřebuješ to, co od těch wingbacků, takže bych to asi takhle shrnul a ve finále možná jsem radši, že nepřišli prostě nějaký hráči za pár milionů kolem prostě nebo tak, aby zase zabírali na další 2-3 roky prostě ten platový strop, protože těch hráčů v Chelsea je spoustu takových, který tam podle mě nemají co dělat a berou přes 100 tisíc týdně. A myslíš si, že to je také, že dokáže Chelsea jakože adekvátně bojovat na všetkých postoch? Ako myslím, Liga majstrov, Liga, FA Cup, finále FL Cupu, že je to podle teba jakože s tým akože hratelné? Pretože podľa mňa je dosť veľký rozdiel, či ti behá na ľavej strane Chilwell, alebo Alonso, Lomka, Sar. Napravo James, alebo Azpilicueta. Jako samozrejme, ale jako takhle. To je ten rozpis, prostě, že tam sú týmy ze spodku tabulky, sice je to ako Premier League, jasne. Je tam Lille, ne, jede se prostě na Real Madrid, takže nechce jako podceňovat, ale samozrejme jako Chelsea hraje 2 měsíce v kuse zápas ob 3 dny a to chvíle má měli jako 16 zdravých hráčů a taky se to nějak dalo ukopat. Takže samozřejmě jako ideálně by bylo, kdyby byl celý tým k dispozici, což není, ale i tak si myslím, že se jako dá bojovat. No. Vlastně jako ligový pohár už je skoro u konce, FA Cup, tam je možnost, že bude zase další nějaký slabší soupeř a ve finále asi se ten trenér s tím klubem rozhodnou, co chtějí víc, jestli chtějí třeba jít hodně dál, jako v tom FA Cupu, jsou tam 2 prohrané finále z posledních let, nebo zkusit obhájit Ligu mistrů, protože mi přijde, že ta Chelsea v té Lize mistrů hraje jako daleko líp, že jsou takový jako tým momentu prostě v tom, že jim to tam jde líp než pravidelně v té Lize, takže já si myslím, že se to dá, samozřejmě není to ideální, ale jako podle mě to ujde, no. Uvidíme, jestli se prostě teď nevrátí nějak dořachaný z toho, z té Saudské Arábie, no. Což doufám, že ne. Ale byl asi teda ještě majstra světa klubou, no to jsem aj zabudol. Nebo ze Saudské Arábie, z Abu Dhabi, ale to je jedno. Takže tak, no. Takže jako, myslel jsem, že se doplní kádr na druhou stranu, ale možná jsem radši, že ne, protože daleko mi přijde rozumnější koupit za 2 roky prostě Livramenta zpátky, který je výborný než Desta, který ho teda nechtějí ani v Barceloně. Ještě by asi nebyl nadšený, že přijde do Chelsea, takže asi tak, no. No ty říkáš za 2 roky, ale za 5 roku nebudete mít backup na pravýho obránce, když Aspi odejde. No, to je další věc, no, takže... Ale jako je tam Sterling v Blackpoolu, který ho chtěl nejdřív, nebo se měl nejdřív stahovat právě, když se zranil i James, nakonec se teda domluvili, že ho nechají hrát, takže jako ve finále ten pravý back možná hoří víc než ten levej, no. Ale nemyslím si, že tohle léto se bude kupovat Livramento s těma přestupovýma cílema, co jako ta Chelsea má, no. Takže jako, já jsem právě chtěl říct, že v momentální situaci nevím, jestli bych chtěl jít Livramento dělat 2 do Chelsea. Jako, podle mě to není úplně dobrý tah s jeho potenciálem. On potřebuje hrát možná spíš nějaký mezikrok, nějaký Leicester nebo něco takového. Je jasný, že asi když Chelsea přijde a vysolí 60, tak nebude mít moc na výběr. Jako, já si myslím, že ten fotbal, jak se hraje letos, zejména v Anglii nebo poslední roky, už prostě jako není až takový, že se 16-2, jako byl třeba Aspi, protože si vím, že třeba Kančelaky přišel do City a věděl, že tam bude hrát Walker, že jo. A nemyslím si, že přišel hned jako na levou stranu. A já si myslím, že prostě když chceš
jak říkal Vilko, že těch soutěží a zejména v Anglii, když seš anglický klub, je strašně moc, že prostě potřebuješ dva podobně si kvalitní hráče. Prostě když vem si ty City, jako nemáš Volkra napravo, dáš tam teda a dáš tam jako Kančela. Vám to sice trochu hapre na levo, ale prostě ta náhrada, jenom chci říct, že ta náhrada těch hráčů v těch City je fakt kus za kus. Prostě když ti nehraje Sterling, který OK, je někdy tak, ale dáš tam prostě Mahréze, nebo jsi tam měl Torres, nebo tam dáš Jesuse. Prostě to jsou za mě hráči, kteří jsou schopní zahrát se jakoby stejně, ale když máš prostě toho Jamese a dáš tam pak toho Aspiho, anebo to můžou být i jiný týmy, ne, teď jenom tyhle dva prostě, tak je to strašný. Jo, to já úplně chápu, co chci říct, ale já mám takový pocit, že tohle se jako tahle teorie funguje hlavně jakoby na ofenzivních postech a v záloze, protože obranu během jako zápasu nestřídáš. A jakmile máš stabilní obranu, což jako Chelsea prostě se může jako já jí mám zabudovanou v hlavě, tak jako, že má stabilní obranu a jakmile se najde nějaká ideální jako formace s hráčema, tak to se moc netočí, to se asi všichni můžeme shodnout, ne? Ale je mi jasný, jako, že zranění a tak, ale jak, ty jsi zmínil Kancela, my jsme prostě ale měli jako tu v uvozovkách nevýhodu, nebo teda byla to nevýhoda, teď je to v uvozovkách jako výhoda pro Kancela, že se prostě pro něj otevřelo to místo na levý straně. A jako on sice přišel napravo, ale to vy nemáte. Prostě vy máte dva kvalitní krajní obránce v prime, přes který jako se bude těžko dostávat. Jako já vím, jak to myslíš, no, ale nebo jako víš co, stejně to je vlastně jako řekl bych, že James má letos takovou první sezónu, kde fakt i ta široká fotbalová veřejnost ho vidí jako to obránce a stejně ten klub chtěl poslat 70 za Hakimi, jo, víš co. Který prostě kdyby nešel do Paříže, tak by asi přišel do Chelsea a to Hakimi je jako nebo v tom moment byl jako 10x takový hráč než Livramento, o kterýho vlastně nikdo jako nevěděl, co se jako stane, víš co. Takže ale neříkám, že se to stane, jenom prostě nevidím na trhu, kromě teda Koundého, který kdyby přišel, tak ten je schopný zahrát pravýho beka, ale to je zase se bavíme o tom, že prostě koupí se hráče a ten tím může zahrát něco jiného, což za mě jako není nikdy jako úplně to správný. No, prostě. No ale Chelsea bude asi muset kupovat stopera, pakliže se neprodlouží teda s Aspim, Rudigerem a Christensenem, jako no. Tam není jako cesta ven z toho, než prostě někoho koupit. No jasně, tak to asi s tím se pro mě jako počítá. Jako nakonec vypadá, že ze všech podepíše jako jenom Rudiger a tak, no. Jako tam jsou i v záloze mladý Colwell, který je nejlepší obránce championshipu, Chalobah, uvidíme, no. Jako samozřejmě řešit to musí. Máš potenciálně ti odjedou 3 stopeři, nějaký krajní back, Alonso Prey je na odchodu, že má poslední rok smlouvy, Emerson, nevím, co s ním mají za plány, takže tak, no. No já předpokládám teda, že teď vůbec nevím, co jsem chtěl říct. No nevadí, třeba se to vzpomenu. Nemáme čas, potřebujeme jít rychle. To není podcast o Chelsea. čtvrtý místo teda v čele momentálně z United, hned za United je West Ham, který má o bod míň, o zápas víc, Arsenal, Tottenham a Wolves, který mají 34 bodů. Všechny tyhle týmy, co jsem zmínil, jsou od sebe pouhý 4 body. Je tam teda marketní rozdíl v počtu odehraných zápasů, který určitě bude hrát roli. West Ham má 23, Tottenham jen 20. A jsou od sebe jeden bod. Kdo si myslíte, že skončí na čtvrtém místě momentálně, kdybyste si museli tipnout? Tottenham jednoznačně. Můžem to aj nějako asi odvodnit. United mají svoje problémy, vidíme to. Jednak tie spory v kabíne, o ktorých sa špekulovalo behom decembra, či už to bolo s tým, že veľa hráčov bolo nespokojných, to sa šťastie vyriešilo, keďže dosť veľa z tých údajne nespokojných odišlo, napríklad Martial, Donny van de Beek, na druhej strane Lingardovi nebolo umožnené odísť, Hendersonovi nebolo umožnené odísť,
ďalej, komu ešte nebolo umožnené odísť, niekomu ešte určite áno, takže stále tam asi nejaká nespokojnosť bude. Ďalšia, Legend Jones, stále radšej v klubu. Jo, Jones stál radšej v klube, mohli zhosťovať do Bordeaux nejaké minútky konečne nazbierať počas 2 rokov, OK, potom tam je kauza Van Bissaka, Maguire Show versus Ronaldo údajne, tiež tomu veľmi nepridáva, najnovšie kauza Greenwood, k tej sa dostaneme, čiže tiež to tomu týmu nepridáva. Ďalej, ignorácia za mňa a defenzívneho záložníka, žiadna posiela do stredu zálohy neprišla. Budeme sa spoliehať, že Pogba, ktorý 4 mesiace nehral futbal, že nám tam niečo vystrojí. Ako ja sa za to modlím, že by to... Že... A ty si upřímne, promiň, ty si upřímne ako čekal pred začiatkem přestupového období, že by niekto mohol prísť do stredu zálohy. Myslel som si, že vzhľadom na to, že Rangnick má ostávať v úlohe konzultanta, že sa tam majú štiepovať nejaké jeho myšlienky, že by mu toho jedného záložníka mohli podľa jeho želania akože priviesť. To boli také moje osobné, také ako? Želanie, osobné preferencie. Nestalo sa. Ja som sa divil, že třeba neskúsili toho Zakáriu. Napríklad. Údajne ho mal práve aj chcieť Rangnick. Hej. Nestalo sa. Čiže to sú, myslím, že sú dosť veci, ktoré idú proti United. Kabína. Třeba počítaj s Kessem v lete. Môže byť, ale nerozumiem tomu aj tak, hej, čiže vrajím kabína, údajné spory, celková aj tá forma, hej, či sa bavíme, krídelníci mali byť našou pýchou, Sancho bez formy, Rashford tiež, ako 2 zápasy, 2 góly, ale bez formy, Greenwooda už ani nemáme, Elanga je mladej, snaživej a Lingard nekopol do lopty už koľko, od zápasu s West Hamom, to je nejaké 3 mesiace poriadne, takže ja to fakt nevidím ružovo. Môžem ísť ďalej, Arsenal, to je za mňa tiež tým, ktorý brutálne riskuje, neposilnili útok, to je možno ešte väčší fail ako neposilnenie zálohy zo strany United, pretože United tam má stále navrátilca Pogbu, je tam McTominay, je tam Fred a je tam Matic, nie úplne ideálne zloženie za mňa, ale aspoň tam majú hráčov, kdežto Arsenal vlastne sa ide spoliehať na Lacazetta, ktorý má 5 gólov. Martinelli. No, je ako za mňa sa idú spoliehať na Lacazetta a možno Nketiaha, neposilnili útok. Tam je ako vtipný, že Nketiah odchází zadarmo, nemám pocit. Jo, na konci sezóny. Na konci sezóny. No. Což je hustý, že máš ako dvojku v útoku, ktorý má na párku v podstate. A Lacazette vlastne tiež mu končí kontrakt a ešte mu nebol ponúknutý, respektíve ešte ho nepodpísal nový. Čiže je tam ešte Lacazette, na neho sa zrejme budú spoliehať. OK, majú iba 17 zápasov, nehrajú žiaden pohár, o tom som už vravel. Ale za mňa akože veľký risk, ja som čítal, že vraj nechceli zaplatiť výkup, respektíve výkupku za Izaka, takže neviem, no, podľa mňa budú ľutovať, že sa v 75 som čítal, že vraj nechceli zaplatiť, čo je za zranie z peňazí, ale nepriviesť útočníka je za mňa akože z ich strany, možno aj nejaké také fakt riešenie, že privedieme ho teraz na pol roka a potom bude Bčko za niekým iným, akože dvojka, tak je za mňa veľký fail. Budú riskovať, možno im to vyjde, možno im to nevyjde. Chcel by som ešte ale pochváliť Artetu za takú čistku. Konečne sme sa zbavili z Arsenalu Chambersa, Kolašinača, niektorých natrvalo, niektorých na hosťovanie, Pabla Mariho, Nilesa, že on zúžil ten káder v moment, kedy vlastne tých hráčov už ani nepotrebuje. Zároveň s tým, ale potom v lete očakávam, že dostane nejaký väčší support a privedie viac hráčov s väčšou kvalitou, ako práve títo Chambersovia, Pablo Mariovia, Kolašinačovia a podobne. A mám tu ešte posledný tým, teda West Ham, tam tiež Antonio je z formy, mám tu niekde aj napísanú štatistiku, posledných 13 zápasov v Premier League dal 2 góly, do toho vieme, že jemu hamstring môže prdnúť hocikedy, takže minulý rok tam aspoň priviedli toho Lingarda, teraz sa vyjadil Moyes, že sa idú spoliehať na Bowena. Sa Moyes povedal, že máme Bowena, ťažko bolo nájsť lepšiu náhradu, ako je Bowen. A potom zistí, že vlastne Barney kúpilo Weghorsta, hej, za smiešných 14 miliónov. Takže neviem, čítal som tie správy, že vraj chceli kúpiť nejakého útočníka, ktorý by vlastne zlomil ich prestupový rekord, ale nestalo sa, hej. Chtěli prej za patu Duvana a nestihli to. No áno. Podat nějak
jako nevím úplně, jak to byl dobrý zdroj, ale Rage otevřel na poslední chvíli zapatu a nestíhal, prostě se jako nechápu to, jak to jde, ale prostě nestihli to nějak asi oficiálně podat. Nebo, ale víš, jako to může řešit poslední den prestupáku, hej? No jasně. To je úplně, akože, úplně směšné za mě. Takže tam vidím problém opäť West Hamu, že ideme sa, minulého roku sa spoliehali na Antonia, že mu to zdravie vydrží a zrazu sa objavil Lingard, ktorý im tam pomohol poťahať ten útok. Ale teraz sa ideme spoliehať na Antonia bez formy, náchylného na zranenia a potom sa ideme spomínať na Bowena, ktorý má síce 6+9, čo je brutálne fajn, je to akože fakt masaker, ale ktorý v útoku nehrá dobre, nie je to typologicky Antonio a je to jeho, poviem to taký, že produktívne má koľko? 2 mesiace posledné. Takže za mňa obrovský risk. Do toho hrajú ešte Európsku ligu, kde sú nasadení. Čiže minimálne 2 zápasy ich čakajú. Možno aj ďalšie. Za mňa to West Ham fakt prekaučoval. A že nešli potom Lingardovi, potom Weghorstovi, proste po nejakom ofenzívnom hráčovi, ideme sa spoliehať na Antonia bez formy. Prekaučované z mojej strany. Takže, ako som povedal, Arsenal veľký risk. West Ham veľký risk, United možno nie až taký risk, ale ja ako fanúšik United som skeptický voči tomu, možno vy nie ste až tak skeptický. Logicky mi ostáva proste Conte, kvalitný manažer, má proste silu v ofenzíve, podľa mňa dosť vhodne posílil a ja neviem prečo, ale ja som to už povedal v inom podcaste, že ja Conte mu tak verím, že on by ma presvedčil, keby tu teraz prišiel s nejakými matracami a predával by mi ich za 300 eur, tak ja by som ich kúpil, pretože ja neviem, ja mám taký pocit, že Conte kam príde, tam je úspešný a ja mu proste všetko verím, Contemu, že ja si neviem predstaviť, že Conte je neúspešný niekde. To akože, ako sa rozlúči s nejakým kádrom a podobne je druhá vec, ale všade, kde bol nejaký úspech, dosiahol a podľa mňa, keď má byť úspech Tottenhame, že sa kvalifikuje do Ligy majstrov, tak áno, on to dokáže a bude štvrtý. No. Takže to ako taká moja dlhšia analýza o tom, že komu verím najviac. Lubo. No, tak já věřím nejvíc jako United určitě. Jsem to říkal i myslím, že minule. Já si prostě myslím, že no, jako nevím, jak teda, taky jsem čet, že se tam trošku bitkou v šatně, nevím moc, jak na to má vliv Ronaldo, nicméně prostě je tam ta hráčská kvalita velká oproti West Hamu, Arsenalu i tomu Tottenhamu. Když jsme velkou o tom Contem jako nesamozřejmě úspěšný, ale já ho znám taky docela z druhé strany, kdy prostě když se nedaří nebo neděje se to, co chce on, tak fakt jako je velmi podle mě nepříjemný a to jsem tak jako slyšel rozhovory a co unikalo ven, když vlastně utekl nebo byl vyhozen z Chelsea, což je mimochodem je to nejdražší odstupný, co kdy bylo vyplaceno bývalému trenérovi Chelsea. Údajně prej se přemýšlelo o tom, že si ho ještě nechají, aby to nemuselo být tak vysoký, ale takže představa, co se dělo, muselo být hrozný, jako, což se teď Tottenhamu neděje, ale podle mě jako to může nastat, když se bude blížit nějaký neúspěch Conteho, protože jak říkal Velko, je to prostě rozený vítěz a samozřejmě skvělý trenér. Nicméně já jsem právě na ten Tottenham docela koukal a Chelsea prostě s nima hrála třikrát, dvakrát z toho ten tým byl takový polovičatej, jednou bylo úplně B lomeno C, prostě tam hrál Saul a tyhle ty hráči, co fakt do té doby měli v zápasu na, bych napočet na prostě jedné ruky a zničili ten Tottenham. Všechny tři zápasy byly naprosto s přehledem, tam prostě celý zápas jsem vůbec nebyl nervózní, že by se to nepovedlo a to se hovořilo o tom, jako že furt Tottenham ještě neprohrál a že tohle a tohle a že Kane se probouzí a Chelsea, že jo, bez hráčů, prostě mimo formu a tedy a ty zápasy vypadaly úplně jako v klidu, prostě vůbec tam nic nebylo a viděl jsem těch zápasů víc, s Watfordem vyhráli na poslední chvíli, teď jak to bylo 3-2 s tím Leicesterem, to podle mě jako vůbec vyhrát ani neměli po tom, co tam předváděl Bergwijn jako za strkačky a tedy. Takže oni sice ty výsledky mají, ale podle mě fakt jako těžce, jako balancujou prostě, že mají ty body, ale je to takový, že chyběl kousíček třeba štěstí pro ty druhý, nebo oni měli víc štěstí a prostě vyhráli. A upřímně nemyslím si, jestli se něco hodně nezmění, že vyskočejí až jako na to čtvrtý místo. Samozřejmě oni mají 4 zápasy k dobru, což je hodně. Matematicky by to mohlo vysunout až někam k Chelsea, k Liverpoolu, ale to jsem už říkal, je čeká zápas kromě z Chelsea znova s každým z vejšky
z těch top soupeřů a tak, no. Jako ve zemu ten určitě to nezvládne, nezvládnul to loni, když neměli poháry, nezvládnul to letos, v podstatě ten tým neobměnili, nebo takhle nedoplnili, koupili si Vlašiče z Humu, OK, ale Ogbona, myslím si, že je out do konce sezóny, nebo mě opravte. Je out a vlastně nekoupili ani stopera, a to možná taky skočit do reči, za mě těž jako nepochopitelné. Já vím, že Dawson je jakože adekvátna náhrada a tak, ale príde mi jako komické, že například taký Ned Phillips jde hosťovat do druhé ligy a že po něm nesiahol například ten West Ham. Taky nerozumím. Jako tam prostě, nevím, tam to absolutně nezvlád, podle mě jako jednoznačně největší, jako, jak to říct. Bude tam hrát Alex Král na stoperu, jak v Teplicích. No. No, podle mě jako největší prohra napříč Premier League v lednu a Arsenal trošku mě překvapilo to s tím Aubou, to bylo i komický, že se psalo, že to ani Barcelona nevěděla, že tam vůbec je, nakonec ho teda podepsali, to je jak z filmu nějakýho. A ještě se říká, že i když teda prej si vzájemně ukončili kontrakt, tak jsem viděl nějaký reporty, že Arsenal pořád musí něco vyplácet, nějaký zbytek platu do konce sezóny. Já jsem začítal, že nie, ale ty zprávy se rôzne, takže já jsem těž viděl to, co ty mluvíš ty, zprávy se rôzne. Já jsem čítal, že vraj ušetří 30 milionů. Hej, čo by jako, vlastně splňalo to, čo on berie. Tak on no jasně. Je jako jasný, že ušetří jako mega, protože nebudou muset vyplácet ten jeho úplný plat, ale jako vtipný je, že pořád jako podle těch zpráv neřík, jako Bůh ví, jestli je to pravda, že jo? No, každý si tvrdí něco jiného, ale jestli jo, tak jako vtipný, že on šel jako free agent a oni mu pořád něco platí, no to je jedno. To není... Za mě je větší fail, že ho nenahradili, protože Alba nehrá koľko futbol, už mesiac a stále je najlepší, stále lepší strelec jako Lacazette. Alba má 7, Lacazette má 5. Jako ten Arsenal hrál jako hezký fotbal, já jsem třeba proti City, to bylo super, pak dali 5 na Norwich a tedy, ale prostě to je stejný, já v tom vidím trošku stejný jako v Chelsea, kde máš jako, loni hrála Chelsea taky hezký fotbal i v té lize pod Tuchlem, kdy si to trošku sedlo, ale ty hráči, protože všichni byli vlastně mladí, kromě Wernera, tak nebyli schopní zlomit ty zápasy a my jsme tady o tom bavili už dřív, kromě pár těch zápasů, kdy hráli v podstatě náhradníka Malíců, pak teda rozstřelili Norwich, což není asi taková challenge letos. Tak v hodně zápasů bylo 0-0, 1-1, 1-0 a td. A prostě máš na hrotu Lacazetta, kterýho ses chtěl v podstatě rok a půl zbavit. Pak tam máš dalšího týpka, který 100% odejde, skoro ani nehraje ten Ketiach. Pak mají v záloze nějakého mladého toho 17-letého, to samozřejmě teď nezachrání jako sezónu v Premier League. Takže představa pro mě, že za prvý Lacazette si myslím, že určitě nemůže být ten lídr, i když teď momentálně je teda kapitán, ale nemyslím si, že je lídr útoku, takže to bude záležet na tom, jestli Saka bude velmi jako prostě ve velké formě a Martinelli, jasně, ale prostě to jsou furt hráči, který jsou výborní, ale pak jsou schopní prostě spálit za zápas 3 mega šance, takže ti to nevyhrajou ten zápas. A což nemusí být nutně špatný, ale představa, že se jim třeba ještě zraní jeden z těch nebo Lacazette a hraješ prostě 2 měsíce na hrotu s Ketiahem, který jde pryč a skoro nehraje a za mě není ani jako až nějak extra kvalitní, tak popravdě vůbec nevím, co tohle je za myšlenkový pochody jako toho vedení prostě. A přijde mi to vůči Artetovi docela jako smutný. No. Nebo Arteta dostane SMS-ku od Guardioli, že hej, na hroty už se dneska nehraje, hoď tam Odegaarda na falešnou devítku. Ono to bude fungovat. Jako je možný, že nebo Smith Rowe, který má podle mě, za mě nejlepší zakončení tam ze všech, tak ho tam nacpe, no. Taky možný. Taky musíme se posunout, tak já se ještě rychlosti vyjádřím. Já bych to teda přál Arsenalu, protože se mi líbí ten progres, co udělali za poslední sezónu. Ale na srdíčka. Ale bude to toto, ne, podle mě, no. Tak souhlasím s Vilkem, že prostě Conte je jako zarputilej magor a on to do nich nasází, že prostě hej, neexistuje, jako, že to nevyhráme, nebo jako, že nebude na minimálně čtvrtém místě. Ako, já bych se ještě k tomu vyjadil tak, že já možno verím slepo Contemu. Já jsem samozřejmě nějaké zápasy viděl Tottenhamu a vím, že to nie je žádná jazda, že to nie je pekné,
Je to efektívne, to je jedna vec. A to vždycky bude pod Kontem. Ale keďže pravidelne sledujem ten United a mám ich častejšie na očiach ako Tottenham, ja vidím strašne veľa tých chýb, tých nedostatkov, tých problémov. Vidím tam frustrovaného Ronalda a celkovo tá atmosféra so všetkými proste hovorí, že nie. Ale keď sa pozriem na tú súpisku a vidíš tam toho Ronalda s tým Brunom, tak chápem aj to, keď proste povie Ľubo, že proste United. Akože to dáva zmysel. Ale ja už som možno tak frustrovaný, sledujem to pravidelne, dnešný zápas síce vynechám proti Middlesbrough, snaď ma chlapci nesklamu, tak proste som viac pesimistický. Keby som videl, že sa to nejako zlepšuje, že niečo, tak poviem si áno. Ale fakt, ja keď ich vidím každý jeden deň, alebo každé 3 dni, keď ich vidím a vidím, čo tam dokážu niektoré individuá vystrajať, ja nemôžem. Tottenham, pozriem si, poviem to, každý tretí zápas, každý druhý, ako vyjde. Oni to nejako ukopu zvládnu. Viem, že nejaké chyby majú, nejaké nedostatky majú, ale proste nemám to až tak na očiach, tak možno preto ich favorizujem viacej. Ale chápem, keď niekto povie, že United, ale ja už som taký z toho demotivovaný, zhrozený, teraz kauza Greenwood, že proste poviem nie. Samozrejme, fandím, prajem to aj všetko, ale ja už som bol veľakrát sklamaný. Jednak túto sezónu, aj posledných 8 rokov, takže asi toľko tomu, hej, že nejaká obhajoba, že mám aj teraz na sebe dres United, že som veľký fanúšik, hej, ale strašne veľa minusov tam vidím, no. Ok. Posuniem sa teda rýchle na druhý konec tabulky, tady sa asi nebudeme zdržovať moc dlouho. Jen si řekneme, že Burnley se ocitlo se 12 body na posledním místě a se stupovou zónu s nima sdílí teda Watford a Newcastle, který už je ale jen bod od nesestupových míst, od 17. místa, kde je momentálně Norwich se 16 body, který má teda ještě o zápas víc. Což znamená, že si uděláme pak nějaký další, jako klasicky v každém podcastu od té doby, co byl Newcastle vlastně převzatý novýma majitelama, tak zkoušíme předpovídat, jestli se teda udrží nebo ne. Dneska bych to udělal až po těch přestupech, protože to bylo vlastně velký otazník, jak se Newcastle postaví k tomu zimnímu prvnímu přestupovému období. A takže pokud nic nemáte k Burnley a k Norwichi a k Watfordu, tak já jo. Asi se můžem... Já doufám, že Watford se stoupí za to, jak furt vyjazují trenéry šašci, tyhle. To nechápu. Jo. Taky, prihlasujem se. A teď ten bývalej, ten Silva, podle mě trénuje Fulham, ne? Tak se mi vidí, že to je právě Fulham, jo. A jak hrajou, prostě já nechápu. A nepřišlo mi to tak špatný, takže oni si vystřelili, když byl nějaký 15. 14. ne? Dají tam Ranieriho prostě 2 měsíce, chudák Claudio Tyho z důchodu, zase ho vyndají prostě. To je prostě trapný. Jako jo, tak dostali 3-0 od Norwiche, ale ten tým je jako, víš co, jako, prostě přivedeš si kucku, který ti hraje non-stop základ, tak co ti to dělá obrázek od týmu, prostě všechen respekt jako kucovi, ale je ti prostě 34 a musíš hrát non-stop v Premier League. A jsi ještě jeden z nejlepších na tom říši. Souhlasím, jeden z nejlepších, jednoznačně. Což ne, jako neříkám, že jako vyhrál právě špatně, to vůbec ne, on hraje tam skvěle, ale prostě já jsem myslel, že už ani nebude, ne, jakože je někde v Turecku nebo tak, jak to nesledují ty Slováky a najednou boom, prostě Watford, kucka, říkám si, tyjo, hustý, a on fakt hraje dobře, kromě jako Denise nebo toho mladého Joao Pedra, ale jako já vůbec nevím, co oni chtějí po těch trenérech, takže... Já bych to možno tak povedal, jakože by to nevyznělo Ľubo z toho strany tak méně ofenzívne, že je možno až smutné, že 34-ročný Kucka, ktorý už asi má to najlepšie za sebou, čo si budeme rozprávať, je jedným z najlepších hráčov Watfordu a poviem to stavebný kameň zálohy Watfordu. Hej? Rozhodne, no. Jako, takže nechápu, co proste chtiejí po tých trenérích. Ja ešte dodám, ja si prajem, okrem Watfordu samozrejme, ku ktorému sa pripájam, aby zostúpilo Burnley. Taký. Fuj. Fakt. Ako, ja viem, že oni už trošku, aj oni, už to nie je až taká možno prekopávaná ako kedysi, ale proste asi by som... A presne, ne. Ja doufám, že... Ešte týden zpátky to bol za mňa Everton s Benitezem, ale... Jo, tak to bol, teraz už jen trošku fandíme, akože. Ako mne by sa líbilo, kdyby Weghorst dal v
gól Newcastle, nebo dal gól, který by poslal Newcastle do Championshipu a poslal jim pusinky do televize. To by bylo krásné, nějak souhlasím, souhlasím. To bych se zbázil. Ale Everton je dobře nízko, to jsem nevěděl, že až tak. Ale tak potřebuješ, že Chris Wood prostě má zkušenosti s tím bojem o záchranu, prostě Weghorst to potřebuje nabrat ještě. To je to takový 300 IQ play takzvaně, no. Přesně. Hodně promysleli v Newcastle, tyhle. Tady zasponzorujeme kluka z Německa. Ale já doma, se tomu, to je prostě, když se otevřeš ráno mail, a musíš si promnout oči, jakože cože, 33 nebo kolik stál 30 milionů za Wooda, tak to rychle odklikneš, jo, aby to nevypršelo náhodou ta nabídka, tyhle, protože to jako se přepsali v desetní čátce, podle mě. No a jestli si pamatujete, no to nebylo minulej, ale nějaký podcast jsme řešili právě potenciálního útočníka do Brightonu a bavili jsme se o Weghorstovi a říkali jsme, hele, to by bylo takových 60 milionů, že jo. No. Jako to jsem říkal já možná, že by stál tak 30-40, no. No, a teď prostě za 14 nebo kolik? Nemá formu 15. A Wolfsburgu se nedarí. Jo, Wolfsburg je na sestupovém, ne? No, Wolfsburg je úplně dole a ani ten Weghorst nemá zase nějaké čísla. No. On prakticky nemá vůbec čísla tuto sezonu, hej. Tam už ide skôr na nějakou paměť toho Weghorsta, že minulý rok mal dobrý, alebo predminulý a tak, hej. Neviem, ak je na tom Wolfsburg finančne. Wolfsburg 2 body od cestu. No práve, a neviem ešte, ako je na tom Wolfsburg finančne, to je zase ďalšia vec. Neviem, hej. Takže nemaj prachy. Weghorst má 6 plus 1, nic moc. Jako, ale Wolfsburg byl vždycky bohatý, si pamatuju. Hej, ako neviem, ja som tak akože uvažujem. Oni mají sponsorship od Volkswagenu. No jasne, no. Tak teď jenom, jsem tady za Prousil do Bundesligy a Thomas Müller 6 plus 16. Nuda. Jo, taky jsem na to koukal. No. A to čím Magor. To je ten, čo není ani v zlaté loptě, hej. No jasně. Kluku lítlej. Moc hubenej a nemá barevný vlasy. Je to tak. A jinak chlapci, čo vy a Stevie Gerrard, stále mu neveríte, alebo už jste začali? Já Stevieho Gerrarda dneska nemám tady ve skrytu. Já vím, já jsem ho naslal vytvořil. Já taky no, ale viděl jsem, jak Rangers dostali nafasováno od Celticu a už tam, a které jim hodně chybí, takže asi jako, ale neměním názor. Já len dodám, že vlastně z těch všetkých zápasů, které Stevie Gerrard mal, tak čo sa možno očakávalo, že vyhrá, tak iba s Brentfordom zaváhal. A inak tu má prehry s Chelsea, možno myslím zo City, ale inak s tými týmami, s ktorými má vyhrávať, má samé akože víťazstva. Dokonca ešte uhral aj z United remísku. Asi to sa asi aj čakalo tiež. No ale dobré výsledky, Stevie. A ešte s tými posilami, akože Dine, na ľavého beka miesto Mattyho Targeta. No. To není zlé. Coutinho, keď sa ešte nebude chytí. Tak Chambers asi ako cover za toho Tuanzebeho, ktorý odišiel. Ako nemusí to byť zlé tá Aston Villa, akože dali mu pekný support podľa mňa tým Dýnem, no. Čiže no, toto som len chcel. Tak jestli neudia poháry, jo. Tak proste bída. Okay. Ne, pro Aston Villa určite super přestupový období, no. Ale mne ako... No vlastne nic, no. Som chtěl říct, že to tam pumpujú, nedošlo mi, že prodali 100 mega toho Máničku. No, toho ofiňáka priemerného. Čekíňo. Dobrý squad hráč, no, jak Lukaku. Všichni jsou squad hráči, my nemáme. To je taká legendárna, by som povedal, že taká legendárna trojka, že Lukaku, Sancho a Grealish. Všetci stáli 100 mega. Squad playery. Jo, no. Spolu chodí kalit určitě o víkendech. Musíš jachty a takhle. Musíš pokrmit i tu lávku, no, co už. No jasné. dobře. Tak legendárná trojka. Přesuneme se na Lamparda, který si z Chelsea vytáhl Ashleyho Cole a šli spolu ruku v ruce do Evertonu za Benitéze. Což je teda asi očekávaný krok, protože, jak jsme říkali, je tady momentálně na 16. místě, 4 body od sestupu, což se asi úplně nečekalo, jakoby, když si vezmeme v potaz, kde se normálně nacházel Everton v předchozích sezónách, to bylo vždycky nějaký 10., 9., 8. místo. Takže Everton úplně logicky odvolal Beniteze, povolal Lamparda,
Mluvil se tam o Wayne Rooneym, který momentálně sestupuje z championshipu z Derby, což bylo celkem vtipný za mě. Ale nie, tam je toho viacej za tým, Dan, pozor. Ale Rooney je dobrý, ty vole. Práve, že by som chcel vyzvihnúť Rooneyho, lebo ty si asi nepostrel, že Derby odpočítali 21 bodov. No. A mají zákaz na přestupy. To sem určite nepostrel, chcú, no, že? Práve preto oni chcú Rooneyho, pretože práve, že Rooney odvádza brutálnu prácu v tom Derby. Oni majú finančné problémy, šli do toho, jak sa povie, do konkursu, no chápeš ma, proste úplne akože vyhoreli finančne. Čo týka prestupáku, iba voľní hráči a hosťovačky, nikoho nekupujú a vlastne teraz ani myslím, že nemohli kupovať, to asi ľubo povedal. Nemohli, no. Takže oni nemôžu nejako posilňovať, 21 bodov mínus a oni reálne akože prehali myslím 8 zápasov. Takže preto sa rieši Rooney, pretože Rooney tam odvádza brutálnu robotu. Hej, tak to je pro mňa úplná novinka. To ako vôbec neviem, že sa za finanční problémy môže odčítať body teda. No jasné, no jasné. Ale ono, to je úplne, ja som na to čumiel, nedávno hráli s Derby s tým, s Nottinghamem a tam niekto říkal, ale že niekto chce kúpiť a jenom za 23 miliónu, ako liber. Jo, oni sú úplne v prdeli finančne, to je proste skrachovaný klub. Ale to je prostě úplně jako ve fotbalovém anglickém světě 23 milionů prostě. A že tady teda vemou všechny... Já bych chtěl koupit ty předchozí majitele Newcastle, jsem čel. Aha, no tak... Tak to hodně štěstí. To mají teď. To je pravda. Takže preto chceli toho Rooneyho, Dan, vidíš to? Aha, hej, tak to se omlouvám. To jsem jako... To šlo úplně mimo mě, vůbec nevím jak. Jo. Ale jo, no tak v tom případě... No jako pořád jako za mě jako Lampard o dost větší smysl teda. Já vím, že četl jsem jako rozhovor s Rooneym, že jako odmít, že prostě je dedicated v Derby, že říkal, že tam má ještě nějakou práci, co musí odvíct, což jako na druhou stranu hodně cením, ale Lampard už byl víc jak rok bez angažma a podle mě, já jsem ho teda očekával v té Aston Villa, to jsme si říkali. Ale Everton taky dobrý, asi dobrý plat. Uvidíme, co se mu jakoby povede přitáhnout v létě. Ani teď to nemá tak špatný, vlastně už to asi můžeme probrat rovnou teď, co velko. Donny na hostování a Dele Alli zadarmo. To jsem hodně nečekal. Jako vím, že v to tému podle mě už má otisk prdele na lavičce, ale i tak jako, že se domluví na vlastně končení smlouvy a půjde zadarmo. To bylo pro mě jako celkem šok. Co říkáte na tyhle dva přestupy a co celkově říkáte na angažování Lamparda s Ashley Colem v Evertonu? Tak Lubo. No, tak ty přestupy mě jako překvapily, ten Donny mi přišel teda vyjednaný ještě dřív, i když teda on říkal, že se bavil s Lampardem. Přijde mi, že mu to prostě sehnali, aby mohl hrát zase ty dvě osmičky, co vlastně zkoušel hrát v Chelsea, to znamená, že asi si to představuje tak, že dá Alana na šestku a před ním budou běhat Donny s Alim, což si myslím, že asi by jim jako mohlo sedět. A co bude s Dukurem? To je pro mě ta otázka. Protože Dukure mal výborný, aspoň teda ten úvod do sezóny. Měl no, ale nevím, jestli se bude střídat s Alanem, nebo s tím, jako oni už taky hrajou jenom tu ligu, těžko jako říct. No. Lebo ale... jako mě osobně přijde záloha Dukure Donny, jako tak, že tam prostě prejdeš jako nůž maslům tým, hej? Jako no, Dukure jasně. Je silný, ale prostě to je těž taký, že box to box hráč, no. Donny není šeska. Právě no, takže... Že by Donny ještě neseděl. Ne, budou hrát tu prostě, že Lampard hrál jednoho záložníka a dva před ním, který by aj nahoral dolů a ta šestka prostě sedí, jako proto chtěl tolik Rice, který by se do toho hodil, podle mě taky. Jinak jako jsem rád, že jde do Premier League, samozřejmě mu to přeju, nicméně nevím, jestli existuje horší klub, kromě Norwiche a Watfordu teda. Souhlasím. Než Everton, jenom asi abych to nasínil, tak Everton odejde Ancelotti, veme si jednoho z nejvíc prostě vošt trenérů světa, jako když máš k dispozici spoustu podle mě lepších, no
to se nebudeme bavit, to bych se asi naštval. Následně přivedeš Benitezovi dvě posily, za dva dny ho vystřelíš, prodáš ještě Dyněho, což je jeden z nejlepších hráčů. A úplně jak dělaný hráč prostě pro Lamparda, který hraje na ty centry, rohy prostě, a to Dyně, ať je jakýkoliv, tak to má. Má výbornou levou nohu, výborný centry, standardky a tak dále. Prostě v podstatě podle mě byl nejlepší hráč pro Lamparda v tom Evertonu byl Dyň, který by mu strašně vyhovoval, a oni mu ho dali pryč, což prostě akorát ukazuje, že se jako rozhodují ze dne na den, si myslím, protože tohle nemůžeš udělat, že předpokládáš, že ti přijde novej kouč a kvůli Benitezovi prodáš prostě Dyňho jako, jo, a pak ho vyhodí za tři dny, což je, za mě je to jako úplně úsměvný, že se to stane v Anglii, prostě v Premier League. No a jak funguje Everton, jako víme prostě, spoustu tracených milionů, ve finále jejich nejlepší hráče odchovanec Levin, Gray. Jo, nebo jasně Gray, který si koupili, 40 míčů za Iwobiho, který nic nehraje, možná se jim ještě poved ten Alan, nevím, jako absolutně tým bez koncepce, doufám, že tomu Lampardovi dají čas, aby prostě ukázal, co umí, ale jako moc tomu nevěřím. Jako když se řekne Everton, tak vždycky představím 8. až 12. místo a nikdy jako víc, takže jako těším se na to, ale na jednu stranu mi to trošku je líto, protože nemyslím si, že tam prostě to je na nějakých víc let v tom Evertonu. Jsem jako pro Lamparda, bohužel. Jo, jenom jako, že hlavně ze strany jako toho, ze strany toho vedení prostě, který je podle mě úplně mimo jako. Já jsem čítal právě článek na The Athletic, tam vlastně citovali Lamparda z Nevillovej show, která se volá, že Overlap, a vlastně Lampard tam hovoril, že on jakože zhliadal k myšlienke Sir Alexa Fergusona, že nevyberaj si klub, ale vyberaj si toho riaditeľa alebo chairmana prostě, keď to mám takto anglicky povedať. A potom, že sa vraj zastavil a povedal, že rozumiem, čo to znamená a že asi má Ferguson pravdu, že máš si takto vyberať, ale potom on povedal, že on nie je v tej pozícii a že proste on nie je Ferguson a že on v takej pozícii nie je. Že vlastne ako keby povedal, že berie to, čo príde. Hej? Jasne. No. Ako možno máš časti pravdu, na druhej strane ako vybrať si Everton, ktorý pod tým egyptským spolumajiteľom, alebo asi väčšinovým majiteľom už, ktorý sa volá, že Moshiri, 6 rokov 6 trénerov, menovite Koeman, Allardyce, Marco Silva, Ancelotti, Rafa Benitez. Aké boli dôvody vyhadzovo, je absolútne jedno. Ďalšia vec... Počkej, jenom když řekneš ty jména, co je tam, co trénoval, a jako, to je tak strašný, co si zamestnali za trénery, co to bolo? Koeman, Allardyce, Marco Silva, Ancelotti a Rafa Benitez. Tak jediný... Jeden mi tam ešte chýba, neviem, kto to je. To je Supo Martinezovi, ne? Asi Martinez. Asi Martinez je ten šiestý. No ale ten tam bol celá dlouho, ne? Nešiel do Belgie. Asi jo. No proste, ako kromě Ancelottiho je to proste ako... No, pokračuj, sorry. No práve, čiže toto je podľa mňa také dosť veľké mínus a ďalej, ako už povedal Ľubo, že proste ten tým je bez koncepcie. Ako jedna, ako veľké plus je to, že Lampard bude mať finančný support. Hej, Everton má síce finančné fair play trošku problémy, videli sme to teraz v lete, keď vlastne Benitez nemohol nakupovať, ale tie financie tam sú proste. Že finančný support dostane. Druhá vec je, že akých hráčov spolu, alebo akých hráčov mu klub vyberie. Toto vidím ako ten najväčší problém, že ja sa potom nečutujem tomu majiteľovi, že on dá do toho 600 miliónov za 6 rokov a že tých manažerov vyhadzuje, keď sú 16, že to dáva zmysel. Hej? Že proste keď do toho vrazí 600 miliónov a ste 16, tak asi niečo robíte zle. Ja, druhá vec, proste... za to nemôže manažer. No, jako když ty si narveš tak finanční fair play, že si nemůžeš nic koupit a pak si seženeš Greje, který ve finále je teda nejlepší tam Senda, jako Rondona a pak ti přijde ještě Elgazi, který je jako sorry prostě. Mm-hmm. A jako já nevím, to je... No právě, že on si vystřelil právě ten finanční fair play tým Iwobim a týmito menami a nakonec zjistí, že fakt ten Grej za 2 miliony je lepší jako ten Iwobi za 40. Ale chápu, to máš štěstí, že se jim chytil ten Liu Win, protože jde mít jeho, tak nevím, co by oni vůbec vymýšleli. No právě, a keď si vezme, že 40 milionů v dnešní době, že to je například, to jsou kvalitní hráči.
A ty vezmeš Iwobiho, ktorý sa absolútne nepresadí. A potom si vezme, že dajme tomu, že 400 miliónov bolo investovaných úplne zle a za 400 miliónov ti Guardiola urobí taký tým, že odpadneš. Ako samozrejme, tí hráči, čo chcú ísť do City, by nešli do Evertonu, rozumieš? Ale ten výber hráčov Evertonu je katastrofálny. Čiže za mňa bude najväčším takým možno pre Lamparda akože úspechom, alebo vtedy mu budem veriť najviac, keď nejako s tým vedením alebo s tými ľuďmi, ktorí na tom podieľajú, vyberú vhodných hráčov, pretože finančný support tam je, je tam zázemie, idú stavať nový štadión, aj tí hráči, ktorých tam má, akože DCL, Richarlison, Gray, Alan, Dele Alli, ok, vieme, forma hrozná, ale stále máme v pamäti, čo je Dele Alli schopný. Donny van de Beek, Jerimina, to nie sú zlí hráči. Hej, a keď sa to proste nejako dá dokopy, nejako sa nich tam opäť tá viera v nich nejako akože dostane, že Lampard ich trošku namotivuje a podobne, psychicky hlava hore, plus sa to doplní vhodnými hráčmi, ale fakt vhodnými a nie nejakými ďalšími kreténovinami, hej, ako to robia pravidelne ve Evertone, tak si myslím, že Lampard môže byť úspešný. Ale práve to, toto bude podľa mňa kľúčové. Takový bombónek, že i vôbec za 40 super, ale co takovej Cheng Tosun to sun za 25. No, Bešik tež. Toto je to. Hej, a potom ti niekto vezme za 25 miliónov kokos, ja neviem. Hodzaj toho Weghorsta za 14, rozumieš? Alebo no, proste, že tie financie vynaložené sú katastrofálne. Oni možno fakt ale potrebovali útočníka, ale nevezmeš to ešte na 25, no, neviem. Jako ja si myslím, že pro tyhle ty kluby, ktorí sú, řekneme, taková v úvozovkách střední třída v Anglii, akože co se týká výkonnosti atd., tak je nejlepší, když prostě kupujou ty hráče z pomezí toho Anglie. Nebo jako, že třeba příklad West Ham koupí Bowena z Halu a má takovýhleho hráče, tak prostě podle mě ten Everton má daleko větší sílu trhovou, než je třeba Crystal Palace, Southampton a tyhle ty. A můžou si z nich koupit ty lepší hráče, že jo? Jo? Nebo třeba jako Crystal Palace si koupil toho Eduarda ze Celticu a to je podle mě super jako útočník na takovej klub. Jakože nemusí tomu dařit, ale dává mi to smysl. Jako mladý, prostě chtěli ho tým a tak dále. Já nevím, proč ten Everton nekoupí někoho, komu se daří prostě v té Anglii, protože já si myslím, že, nebo ne myslím, ale normálně oficiálně na to ty prachy jako mají. Nebo proč prostě, já nevím, tak byl tam Barkley, když byl v Evertonu, tak ho chtěla půlka Anglie, tak proč se ho neskusejí vzít prostě, nebo já nevím, jo, jakože rozumíte mi, že proč prostě tyhle hráči z té Anglie si oni nekoupí, nebo prostě kdyby poslali třeba prachy za Trossarda, 35 mega, tak to ten Brighton podle mě přijme, jako, jo. Ale proč to já ještě možno doplním, že samozřejmě jsou to špekulácie, ale ako možno, že dobre, že to Everton neurobí, ale ďalšia vec je tá, že možno pred dvomi rokmi by Richarlisona predali za 100, alebo za 90, čo ešte špekulácie, rozumieš? No, a povie si, dobre, spavíme sa Richarlisona, ktorý hrá veľmi dobre, ale máme 100 miliónov, ale oni keby vedeli akože tých 100 miliónov akože zhodnotiť, tak kúpia troch lepších hráčov ako je Richarlison. No, Barkley ho takisto, držali ho tam a zrazu Borec prestúpil za smiešné peniaze do Chelsea. Ale dva roky späť, dobre, že by za neho United dali 60 miliónov. To sú tiež také veci, že ja chápem, že ho nechcú pustiť, ale keby mali tú prestupovú politiku lepšie, tak poviem sa hnusne, podrbaného Richarlisona za 80 pustíš, ani neváhaš a privedieš kvalitných hráčov. Len to, že oni majú problém, že keď Richarlison je jediný podarený nákup za 5 rokov, tak no, hej. No jasne. Takže poviem, že verím Lampardovi, len proste tá prestupová politika, filozofia, koncepcia. Ja si myslím, že ten tým, co tam má, že mu bude sedieť proste ako typologicky a tak. Škoda, že mu tam nezůstal ten dyň, to si myslím, že by bylo ještě lepší, ale že s těma hráčema bude prostě vědět pracovat, což jsem daleko radši, že prostě nevzal třeba ten Norwich, který ten Dean Smith je pro mě super trenér, ale se stoupí s nima, protože ten Norwich na to nemá, že jo? Mm-hmm. Takže a to udělal pro mě dobře, protože jakmile by s tím vzal, se stoupil, tak hned, jako umíte si představit, jak by to vypadalo v anglických novinách a v podstatě by se hned zapsal svou manažerskou kariéru, nebo ne hned, ale prostě tímhle, že vlastně se stoupil s Norwichem a ty lidi moc nekoukají na to, že to byl jeden z nejslabších týmů, co kde byl třeba v poslední době v Premier League, že jo? Mm-hmm. Takže souhlasím.
Já si teda myslím, že pro Lamparda je tohle jakoby v momentální situaci, když se podíváme na týmy, co jako hledali trenéra v poslední době, jako ideální tým na to ukázat, jak dobrý trenér je, možná se to jakoby může, jako třeba tam on může nastolit prostě nějakou ideologii, nějaký dlouhodobý plán, anebo prostě ukáže, že je dobrý trenér, ukope třeba letos 10. místo a příští roky se o něj můžou zajímat jiný týmy, jakoby třeba o třídy výš jedný. Tak ako náhle úspěje ve Vertone, tak kľudne môže byť ďalším krokom akože tým z veľkej šestky. Yeah. O tom sa bavili. Má dobre, že Everton má prachy, vedia míňať, majú kvalitný káder relatívne. Čoho sa ja bojím, sú práve tie nákupy. Či už proste tam musí byť človek, ktorý bude vedieť nakupovať. Ja neviem, či je to Lampard, pretože spomínam si na článok, keď vyhodili Lamparda, že aké mená chcel on do Chelsea. Tam proste bol Tarkovský, Aubameyang a neviem kto každý, čiže toto ma tiež trošku desí, ale zase na druhej strane akože pozrieme sa, čo urobil z Risa Jamesa, čo urobil z Mounta a z podobných ďalších hráčov, takže za mňa, keď to sádne po tej prestupovej stránke, že proste tam budú v tom Evertone, a nielen iba Lampard, ale v tom Evertone schopní ľudia, ktorí akože možno aj ten Lampard samotný, že bude si brať dobrých hráčov, ktorí budú dávať zmysel, tak Everton môže byť kľudne na rok prvej osmičke, ja tomu verím. Ale keď budú pokračovať v takej prestupovej politike a v takej nekoncepčnej práci, tak Lampard je ďalší, poviem to, ďalšiu sezónu počas prvej reprepauzy, max druhej, ok, tak druhej, lebo tá je v oktobri out. No jasne. Takže tak. No, poďme sa presunúť k Antonim Contem, o ktorým už sme sa sice bavili, a poďme sa podívat na jeho celkový působení jakoby v Tottenhamu od té doby, co byl angažovaný po prohře z United 3-0, tak jeho první prohra právě s Chelsea 2-0 byla úplně jeho první prohra během angažma. My s Vilkem jsme se shodli na tom, že ho favorizujeme na právě to poslední čtvrtý místo, který zaručuje Ligu mistrů, ale hlavně ty, Lubo, co říkáš na jeho angažmá dosavadní, jak bys to porovnal s jeho angažmá v Chelsea? Myslíš si, že má šanci na to uspět? Má šanci Tottenham udržet pro další sezony a třeba s ním vybojovat něco víc než Ligu mistrů? Já myslím, jako nevím. Jako samozřejmě Conte je super trenér, ale prostě důležitý říct, že on kam přišel, tak všude byly jedny z nejlepších týmů, co byly v té zemi. Jo? Chelsea tehdy asi nebyla úplný favorit na titul, ale ten tým byl jako výborný. Prostě máš záloze, jenom že ti tam běhá Kanté, prostě Fabregas na hrotu Costa s Hazardem, to jako, je super. Tam on byl zase schopný třeba zlepšit obranu, která jako tehdy si pamatuju, že jsem nechápal, že to funguje, že prostě Azpilicueta na stoperu s Luisem a tak dále a s Cahillem jsou schopný jakoby být tak dobrý. Nicméně, když byl Juventusu, tak taky měl výborný tým, tak to všichni ví, jak Juventus je dominantní. V lize, nebo kromě toho posledních dvou let, nebo posledního, hlavně teď tohohle roku, v Inter to samý, já si myslím, že Inter, že loni prostě nebyl lepší tým v Itálii než Inter. A ale on ho urobil právě. Já vím, ale prostě stejně, víš, jakože podle mě teď ten Tottenham je fakt nejslabší tým z hlediska konkurence, do kterého on za posledních prostě 10 let vkročil, a proto si jako nevím, no. Vím, že ten Inter hodně jako urobil, jak to říká, že tam přišli hráči za ním. Ale a Juventus v podstatě, ne? Lebo on, jako teda střílám z hlavy, mne sa zdá, že vlastne Conte preberal Juventus práve po vtedy, keď dominoval Inter s Mourinhom a podobne, a že vtedy vlastne Conte prebral Juventus a on z neho urobil tú mašinu, ktorú potom prevzal Allegri. Čiže aj Juventus dá sa povedať, že vytvoril Conte. Ale to už strieľam z pamäti a z hlavy. No, tak je to asi možný. To neviem, nejsem proste o tom přesvědčený, že s tím Tottenhamem to dosáhne. Já teda nevím, jak oni jsou na tom na fair play, ale vím, že teda rozhodili
docela dost peněz i z hlediska obcí, co tam mají, který teda nemusí uplatnit, ale v tom případě zase nemáš druhého golmana, nemáš prostě asi jejich momentálně nejlepšího stopera. Těžko říct. Jestli se dostanou do teda Ligy mistrů, tak se aktivuje opce na Kulusevského, která je poměrně šťavnatá, takže to jsou další milony mínus, což znamená, že asi budou prodávat dost Dele Alli šel v podstatě zadarmo. Tam je to na nějakých těch výkonech postavený. Za Bergwijna nevím, kolik můžou dostat, toho teda nakonec neprodali. Celý až 25. Jasně, což je asi podle mě v klidu. Mně se docela jako vždycky líbil, ale asi jasně nepočítá to, nevím. Nicméně... Dombele 60. Tam je opcia, kterou je... samozřejmě Lyon neuplatní, tomu nevěřím, ale je to tam je... ta opcia 60. Tak jen, na to nemají. To je nereálný samozřejmě. Ale... A on už celkem vyhlašoval nějaký, jsem viděl jeho prohlášení, že úplně jako ve Spurs není spokojený, ale že když bude muset, tak je profík a vrátí se tam a bude teda hrát. Já jsem četl něco, že za tu dobu to ten měl 5 trenérů, že už potřeboval něco jiného. No jo, další trenéra potřeboval. Jo. Ne, jako určitě zvednul ten Tottenham, ale prostě říkám, jsem je viděl hodněkrát, právě Chelsea jsem teď hrál 3x během vlastně 14 dnů a vůbec jako to na mě nezapůsobilo. Nevím, no. Ty posily, co si, jestli k tomu můžeme rovnou skočit, jako Bentancur za 20 mega. Nevím, ten Kulusevský nehrál ani moc v toho Juventusu, si myslím, že... On tam přišel z nějaký Verony, mám pocit, nebo z něčeho takového, co jsem si tak všiml, tak jako fanoušci Juventusu z něj moc jako nadšený nebyli, no, takže popravdě ani nevím, jestli se tam hodí do tohoto Tottenhamu, ale vypadá to, že jsou z Itálie a že se je vybral Conte, což znamená, že jsi prohlásil Skuda, ne, by the way? Já vím. Ale... Už si vyberáš dres? Ale ještě musíme vymyslet jméno. Nevím, asi Ronaldo dáme. Počkej, já se ho musím kupovat. Já ti ho pošlem klidně, jak jsi už. No, takže, tak... abych se k tomu vrátil, prostě nějak mi to ještě, jako myslím si, že příští sezónu budou, jako bych tomu věřil víc, ale teď prostě necítím, že ten Conte má práci na to, co chce a furt ty hráči, co tam má, i ty rotace jsou za mě maximálně průměrný, takže... To byla moje další podotázka. V případě toho, že by se naplnilo, co s velkým předpovídáme, to, že by Tottenham uhrál tu Ligu mistrů, dejme tomu, a v létě bys tam mohl přitáhnout hráče, který on chce a nikdo důležitý by mu neodešel, má na to s tím kádrem zamíchat v boji o titul v příští sezonu? Jen jako v rychlosti nějaká hrubá předpověď. Jako za mě klině. Jako přišel do Chelsea první sezónu titul v Interu, v podstatě skoro taky hned ty první roky. Myslím si, že neexistuje lepší trenér než jako Conte na tohle. Pokud fakt dostane ty hráče, co chce, anebo dejdou mu nějaký ty klíčový jako Son nebo Kane, což asi nevypadá, tak si myslím, že není důvod nezařadit Tottenham jako na první tři místa. Jako no. A ještě teda poslední podotázka, než se zeptám Velka na vlastně úplně to stejný. Co říkáš na ne že pasivitu, ale asi pomalý jednání, co se týče přestupu. Všichni věděli, že Tottenham už byl jakoby v blízkých jaký český negotiations vyjednáváních s Adamem Traorem a pak i s Luisem Diazem, který mu vlastně udělali hezkou slevu pro Liverpool. Ale ani jeden přestup nedopad. Traore se radši vybral Barsu, kde vydělává asi 12x míň. A tak asi bude hrát základ. Jsem zvědavej. A no, Luis Diaz se teda vybral Liverpool, což pro mě dává určitě větší smysl z jeho strany. Určitě se dostane do rotace. Je mladý, Salahovi Mané, to už je všechno 30, takže taky se na něj dostane asi v tom základu a teď má pár let na to se tam nějak zaklimatizovat a při nejlepším scénáři může dopadnout jako Diego Jota a prostě posadit jednoho z nich. Protože víme, že Sadio Mané už prostě není to, co už to není
ty jeho prime sezony, co měl dva, tři sezony zpátky, takže klidně se může stát, že ho vyzdí a zvinění. Já jsem se teda ptal na to, co říkáš, na to, že to nevyšlo, no. Tyhle dva přestupy. No jenom jako s tím Žotou je to super příměr, protože v podstatě, když Žota přicházel, tak tehdy všude bylo, že Liverpool funguje díky Firminovi tak, jak funguje, že prostě on se obětuje pro ty křídla. Defenzivní útočník. Přesně, no, vyšla nová pozice, v podstatě byl nenahraditelný, co jsem se tak všímal, a najednou přišel Žota a neudělal si představit, že by někdy měl hrát Firmino jako místo něj, kromě nějakých jako mín důležitých zápasů, nebo kdyby Žota byl zraněný. To, na co se ptal, čím chci říct, že samozřejmě se to může stát i s tím Diasem, nebo Diasem, Diasem, nevím, jak se čte, to je jedno. Prostě ten Tottenham má nevýhru v tom, že je to v uvozovkách Tottenham, že nemají žádnou jakoby historii tam v podstatě, nebo historii, co se týká jako trofejí. V uvozovkách Tottenham, to jsem viděl. Asi největší lákadlo teď je momentálně teda Conte plus ten jejich nádherný stadion, plus se mi docela líbí, co Tottenham dělá z hlediska marketingu a tak dále. Vypadá to, že jsou poměrně jako funkční, že dělají zajímavé věci. Nicméně prostě to je jednoduchý. Adama je odchovaný z Barcelony a on několikrát říkal, že je to jeho sen se tam vrátit, takže a je to asi vidět, proč jinak by přistoupil na jako na Barcelonu a na něj tak jako malej plat, nějakých 15 tisíc týdně, což je samozřejmě extrém pro nás, ale pro fotbalisty je to samozřejmě nic. A Diazovi se absolutně nevidím, nedivím, že si vybere Liverpool před Tottenhamem, to prostě vždycky ten bude jako podle mě slabost nebo nevýhoda toho Tottenhamu, když se takhle o ty hráče bude prát víc týmů a ty hráči na ten lepší tým mít budou, protože když se na to podíváme, tak prostě Liverpool a Barcelona mají trofeje, jsou zvuční a tak dále, Tottenham je takovej, já furt se podle mě neřadí k těm jako nejlepším klubům planety a asi ani dlouho nebude z hlediska jako nějaký historie a tak dále. Přes úspěchy zase, přes ty trofeje. Takže se těm hráčům jako nedivím. Dělo se to i dřív vlastně, že Willian byl domluvený s Tottenhamem, najednou šel do Chelsea, hrál tady x let. Takže ani bych neřekl, že to je možná jako pomalý vyjednávání, ale že prostě jakmile ten hráč třeba trošku tuší, že ten agent někde pracuje a tak dále, oni o tom musí vědět 10x víc než my, protože se jich to týká samotných, tak si prostě pak sami vyberou. No. A prostě smůla pro Tottenham, no. Ten Diaz je pro mě super hráč. Traoré by se jim tam hodil určitě taky, v mých očích. Velkou stejný otázky, co říkáš na dosavadní angažmá Conteho, má Tottenham na to bojovat příští rok o titul a co říkáš na povedený a nepovedený přestupy? Počkej, Lo Celso odešel do Villarealu? Hostovačka. Jo, na hostování. To ani, ne. Ani nevím. To je šašek. Ale snáším. Proč? Sympaťák. Šestkrát zlobil novou Aspimu, ale... To je pravda. Mňa Conteho akože počínanie absolútne neprekvapuje. Akože vôbec. Proste ja Conteho vždycky obdivujem, vždy som ho obdivoval. Hoci som ho do United nechcel, to som vždy tvrdil. Teraz možno ľutujem, ale že neprekvapuje ma robota, ktorú odvádza. Neprekvapuje ma to, že proste prvý prestupák, prišlo pomerne veľa hráčov a pomerne veľa odišlo. Práve ten Lo Celso mi teraz napadol, odišiel mi Dombele mi napadol, odišiel vlastne Brian Hill na hosťovanie späť do Španielska, riešil sa Berchwein, že mal odísť, nakoniec teda ostal a myslím, že ešte niekto odišiel. Takže Conte klasika, škrtá nepotrebných hráčov, úzky káder, však viac ma netreba, však hrajú iba tiež tých 20 zápasov a decit plus vlastne fake-up, ok, tak možno trošku viacej, ale proste aj tak hrajú málo, čiže na Conteho práca akože neprekvapuje. Za mňa je to skvelý manažer a jeden z najlepších na svete. Možno by som ho dal hneď za Guardiolu s Klopom. Takže v tomto smere, jak sme už raz rozprávali, proste Conte je viac ako Tottenham. Hej, že proste chápeš, čo myslím, že to je proste ako keď má, ja neviem, ako Tottenham má Kanea, hej, okay, ako teraz sa mu nedarí, ale proste bol suverénne najväčšia hviezda. Tak na manažerskom poli je proste pre mňa Conte oveľa väčšia hviezda ako Tottenham. Hej, takže nechápem, ako ho získali, ale urobili veľmi dobre.
A že to ma neprekvapuje. Čo sa týka toho prestupáku, tak prišiel Kulusevský. Dneska som čítal, že Conte sa vyjadril, že je to dobrý hráč a že s ním ráta buď na pravé krídlo na desiatku, kde som ho videl aj ja popravde, pretože tam hrával v Taliansku a dokonca zmienil aj wingbacka, že aj tam by mohol hrávať. Takže ja osobne očakávam desiatku, možno v ofenzíve, že trošku bude vystreľovať na to práve krídlo a doplní práve Sonnyho s Kaneom a v defenzíve bude práve na ich úkor brániť. To si myslím, že by mohla byť rola Kulusevského. On predtým Juventusom mal podarenú hosťovačku, myslím, že to bolo v Parme, ak sa nemýlim, idem z hlavy. Ale bol tam fakt dobrý, stále to mladý hráč, takže vybral si ho zrejme Conte s Paratičím, tak asi vedia, čo je schopný. Bentancur, ja si stojím za tým, že je to kvalitný záložník. Aké dokázal Conte urobiť aj z Gagliardiniho pomerne dobrého futbalistu, tak prečo by to nedokázal z Bentancura, ktorý je podľa mňa oveľa viac kvalitnejší. Je to taký ten bojovný záložník, proste Conte od neho nebude chcieť, aby tam dával kolmice ako KDB alebo Bruno, nič také, proste on chce dríčať do zálohy k Højbjergovi a za mňa Højbjerg, Bentancur, to je čisto záloha pod Contem. Takže keď Bentancurovi sa je nejaká aklimatizácia, hej, nový jazyk, kultúra, počasie aj všetko, tak myslím si, že môže byť veľmi platným hráčom. Ja to s Bentancurom nevidím až tak zle teda. Proste typický Conteho hráč. Dombele je typický hráč, ktorého nikdy nebude chcieť Conte. Nechcel ho ani Mourinho v podstate, akože chcel, ale akože vieme, ako to medzi nimi bolo. A proste Bentancur je ten hráč, ktorého by podľa mňa chcel aj Mourinho a bude ho chcieť aj Conte. To sa, takže... Nepřijde vám, že proste tá jakoby sestava tohoto trenéra je strašne defenzivní, pretože v té záloze vlastně nezůstal, ne že tam byly nějaký jako Label, Eriksen, Fabregas, ale vlastně nikdo tam nezůstal z těch aspoň trochu tvořivých, což Dombele teda nehrál. Lo Celso mi přišlo, že aspoň něco trošku vymyslel, ale prostě třeba v té Chelsea měl toho Fabregase, v Interu měl Barelu, který je výborný, takový všestranný, a teď prostě postavíš Skip, Højbjerg, Bentancur a ja si neviem predstaviť, ako kto to tam bude. Podľa mňa bude mať tú rolu prepájania útoku, bude mať Kulusevský. Okay. Ako nie je to úplný playmaker, to asi nie, ale že on bude mať tú úlohu. Ako, no, že proste... Ja ho mám teda zafixovaný ako takový KSA typ křídlo toho Kulusevského. Tak som... On hral v Parme aj desiatku práve. Okay. No, také niečo medzi, ale ako ja chápem, nie je to Fabregas, to je každému jasné. A nie je to ani Barella, ale myslím si, že on tam bude niečo sa snažiť, ale jo, je to defenzívne, určite je to až mega defenzívne, by som povedal, však. Ja očakávam práve, že Højbjerg, Bentancur a Kulusevský, Sonny Kane. Toto je moje také, že zloženie tej ofenzívnej časti, keď to mám plus dva wingbacki, samozrejme, hej. Takže toľko tie nákupy, akože podľa mňa celkom dobrí hráči, opäť potvrdila sa talianská linka, ako som vravel, proste keď ti príde do týmu v jedno leto Paratici a Conte, je jasné, že budeš loviť v Taliansku. A to sa aj potvrdilo a vravím, to určite ešte neskončí. Myslím si, že ďalšie leto proste opäť niekto sa ukáže v tom Taliansku a že niekoho sa budú snažiť presvedčiť. Kto vie, oni možno ešte aj toho Kessieho presvedčia z Talianska. Ako viem, že bude mať určite ponuky aj od lepších tímov, ale mňa by to fakt neprekvapilo, keby Conte presvedčil s Paratičím Kessieho, že poď ku nám a on pôjde, no. Ja bych sa nájdeval upřímne. Ako? Ale u toho už sme byli a stále mne to... No, já teda Kessiemu nevěřím ani omylem, jako, že by tam šel, protože toho bude chtít podle mě United, jako PSG si myslím, Juventus klidně jako zadarmo, ty jdou po všem, že jo, klidně Barcelona by mohla, jako, to jsou, nevím. Jako určite, však keď si je veľké meno na prestupovom trhu, nevravím, ale mňa by to fakt ako neprekvapilo, keby sa do toho vrhli už skôr. A proste ja toto mám stále na pamäti, že ako je napríklad, ja neviem, Linka, Mendes a proste Portugálci, však logicky, hej, alebo Mendes Wolves, alebo Kia Jurapčian, to je iný agent, Arsenal, Everton, on si to tam šéfuje, tak proste Paratičiho kontakty, vzťahy s tými agentami talianskými a podobnými vecami, proste to zohrá pre mňa veľkú úlohu, no. A Chelsea zase nabízí furt za Haví niekoho. Mhm. Mohl som poslať Levu.
Takže ešte doplním tú odpoveď na tú poslednú otázku. Ja si fakt myslím, že Conte, keď mu ostane ten káder a keď mu splnia to, čo on chce, že neodíde Conte v polke augusta kvôli tomu, že mu miesto, neviem, ako sme už raz riešili, miesto Vidala, či miesto koho kúpili Drinkwatera, že to proste jako neskypne. Podľa mňa najdôležitejší na tom je, že ten Conte očividne dostal to, co chtěl, nebo minimálne to mieli v nejakým jako seznamu, což jo. Je v první řadě je vždycky primární, že chceš si mu trenerovi dát ty hráče, který on chce, a za druhý je hrozně důležitý, že se ti Conte jako neurazí, že? což je základ, si myslím. Čiže keď takto bude pokračovať, že vlastne ostanú mu tí kľúčoví hráči, vlastne kľúčoví asi Kane, Sonny, možno ten Højbjerg ešte, taký, že bez neho to neviem predstaviť, keď mu ostanú oni, plus dostane nejakú finančnú podporu, Conte je veľké meno, tak si myslím, že keď sme o nich teraz nerozprávali ako možno o adeptovi na Ligu majstrov alebo o top 3 asi vôbec, tam sme čakali iný súboj, tak si myslím, že ďalšiu sezónu by tam už Conte mohol byť. Samozrejme uvidíme čo prestupak, hej, tam proste bude strašne veľa zmien, či už United, Chelsea bude ofenzívu meniť, City možno podpíše Haalanda, že premen ich bude veľa, ale ja opäť vravím, komu inému neveriť, ako Conte. Súhlasím. Proste, ja vravím, Conte, keby tu prišiel, predával mi nejakú blbosť, ja to od neho kúpim proste. Takže asi toľko. Ja úplne súhlasím. A nemám k tomu co dodat. A pojďme se teda vrátit k Newcastlu, o kterém už jsme se trochu bavili, ale zhodnotíme se vlastně přestupy, který během jejich prvního přestupového období, během teda po převzetí po nových majitelech podnikli. Tak já to přečtu. Bruno Guimarães z Lyonu za 42 milionů euro. Chris Wood z Barnley za 30 za 2 Weghorsty. Kieran Trippier z Atletika za 15. Dan Burn z Brightonu za 15. A bych na útočníky zavedl novou měnu Weghorst jeden. Jeden Weghorst. A co za něj máš? Tak my máme za 6 Weghorstů jednoho Lukaku. My máme za jedného Weghorsta jedného Ronalda. Dobre. No, Weghorst lepší, že? Weghorst close. Jo, no. Takže ešte mať target na hosťovanie, doplním ťa. Jo, a ten Chambers. Target na hosťovanie. No. Počkej, ne? Chambers. Jo, Chambers, sorry, Aston Villa. Jo, jo. Jo, no, takže Newcastle momentálne bod od záchrany. Myslíte si, že to teda zvládnou? Veľko, začnem tebou. Ja si myslím, že áno, bude to ťažké. Čo týka tých prestupov Newcastle, tak mne sa páči, že akože menovo, akože posilnili podľa mňa posty, kde to potrebovali. To je pravý bek, stoper, ľavý bek. Proste obrana bola úplne v prdeli, tam to bola jedna veľká katastrofa. Trippier, jasný pravý bek, Matt Target, ok, nie je to možno najlepší ľavý bek, ale je to pre mňa solidné meno, určite lepšia alternatíva ako tie, ktoré tam majú. A prišiel stoper Dan Barn, ok, tiež lovili Diego Carlosa, nevyšlo, lovili Svena Botmana z Lille, tiež to nevyšlo. Ale to vypadá, že by mal prísť v lete. Je to možné, ale to chcem povedať, že to nejaké športové oddelenie podľa mňa dobre vytipovalo posty, kde ich tlačí akože Bota, alebo samotný Eddie Howe. To je celá obrana, je to záložník stredník, ktorého by som aj kupoval, a je to útočník. To, že kúpili útočníka, akého kúpili, s ktorým ja nesúhlasím za tú cenu, je vec druhá. Ale páči sa mi, že v tom prvom prestupaku ma akože nesklamali, že teraz úplne nešli štýlom, že tak obranu máme OK a neposilníme ju a kúpime, ja neviem, brankára, ktorého budeme potrebovať, ale teraz je tam OK Dúbravka, tak nebudeme naháňať tu Hendersona, alebo ja neviem koho každého, ale že fakt išli po tých postoch, kde fakt ich najviac tlačila Topánka, že to mi trošku dáva nádej, že by to mohlo byť OK aj v dlhodobom akože horizonte. Tie mená, no, Bruno Guimarães je veľmi zaujímavý futbalista, určite by v lete prestupoval niekde inde, to je podľa mňa také prvé veľké meno, čiže to ja myslím hráč, ktorý tam keď sa chytí pokojne môže byť 5-6 rokov a proste bude stavebným nejakým kameňom, pilierom.
toho Newcastle, čiže to je za mňa OK. Chris Wood, tá cenovka, proste to je prestrel. To je určite prestrel a tam sa dalo pre mňa loviť oveľa lepšie. Možno ale nejako dúfajú, že Wilsonovi ten hamstring nestrelí a že Wilson bude útočníkom číslo 1. No pozor, ja som nad tým přemýšľal ešte trošku do hloubky ako Newcastle a Wilson se stoupil s Bournemouthem a Wood s Burnley ne. Aha. Takže jedno... Takže koho chceš mít na hrotu? Je to jasné. OK, tak jsem tak jsem říkal, že tam budou hrát zkušenosti o záchranu, to bude prostě hrát roli, že jo? Jako, okay. Vemte si, jak to funguje na Česku, nevím jak na Slovensku, ale na Česku, když nechceš se stoupit, tak zaměstnáš France Straku, který zachrání už jo. Asi 16 týmů a pak ho vyhodíš. Tataráček gang. Takže okay. Za mě... Ale inak, ne, ako samozrejme, Wilson je podľa mňa daleko lepší ako útočník. Ale... Takže keď to má byť tým štýlom, že Wilson už sa vrátil zo zranenia, má byť on jednotko a keď mu veria, že sa nezraní, tak Wood ako plán B, OK, cena je samozrejme výsmech. Trippier, ja som vždycky Trippiera akože v tomto smere podporoval, aby šiel do Newcastle, to je za mňa výborný nákup, tam nemôže nikto nič kritizovať. Dan Barn, zrejme to bol v tom zozname asi možno nejaký C-čkový až D-čkový alebo štvrtý v poradí stoper, hej, možno až nejaký panic buy, kto vie, proste keď lovíš Diego Carlosa a Svena Botmana, tak asi tretím stoperom na zozname nebude Dan Barn, no, hej, tak... Chtěli i Danka, ale Dan ne? Barn je... Ale jako... Dan Barn není... Tak... Ja som, jako... ja som úplne nasranej, že s ním bude znova hrát Chelsea, pretože ten Fred má asi 2 metry. Je rychlej, yeah. Ano, má non-stop drží Lukaku a pod krkem a nikdo mu nepíská faul, já ho úplně nesnáším. Ale myslím, že nemyslím si, že prostě Dan Barn bol v tom zozname prostě pred Carlosom a Botmanom. Ne, to ne, ale není to vůbec špatný nákup. Ja neviem, že to je špatný nákup, určitě nie. Len si prostě myslím, že lovili asi trošku väčšie mená minimálne, no, oni ale že to nie je zlý nákup. To nie je chyba, že ty prostě týmy to nechtějí prodat. Jako, no jasné. Dobrý jména. Já jsem úplně jako souhlasil s tím, co oni vyhlíželi. A když prostě nejde, tak musíš... No jasné, musíš mať nějaký plán B. Pravím, Dan Barn nie je zlý hráč. Určitě bude lepší jako ty stopery, kterých tam mají. Takže za mě možno škoda, že to nevyšlo s inými hráčmi, ale je to OK nákup, rovnako Matt Target. Viem, že fanúškovia Willi chceli ľavého beka, prišiel Dine, ale Matt Target nie je hráč, ktorý by vyslovene ako bol tým najväčším problémom možno v Astonville. Tam možno chcelo nejakú väčšiu konkurenciu a nie Ashleyho Younga na ľavej strane, hej. Takže za mňa v tomto smere Matt Target tiež na hosťovačku, úplne v pohode meno. A určite lepšie ako Jamal Lewis alebo Damet, hej. Takže vravím za mňa akože priviedli hráčov na posty, ktoré potrebovali. Nemôžeme očakávať proste, že Newcastle teraz bude kupovať neviem aké veľké mená. Už ten Bruno Guimaraes je podľa mňa dosť veľké. Takže ja si myslím, že priviedli dobrých hráčov a bude už iba na Edim Howovi, aby to proste dal nejako spolu dohromady, aby si to nejako rýchlo sadlo, pretože Target je do základu, Barn je do základu, Trippier je do základu, Chris Wood zrejme z lavičky, Guimaraes do základu, to je 5 hráčov. Keď to dá nejako dokopy, podľa mňa sa zachráni, akože myslím si, že môžu byť akože spokojní fanúčkovia Newcastle, možno škoda, že toho Lingarda nepustili, ale tam, ako povedal Ralf Rangnick, tak trošku zadovážilo to, že jednak cena, ale možno ale aj ten Greenwood. Takže to je možno trošku smola, pretože s Lingardom by to bolo podľa mňa už skoro až dokonalé, pretože Lingard je gólový hráč a proste keby tam už mali že Lingard, Wilson, hej, tak už by to mohlo, Willock, presne tak, už by to bolo krajšie a už by som tomu veril viacej, Saint-Maximin, takto, poviem to, jedna mínus, čo sa týka tých postov, ktoré posilnili, ako si to už sadne, to už je vec na, možno na šťastí a na Edim Howovi, ale spokojnosť podľa mňa a zachránia sa, ja si myslím. Jo, no to som sa chtěl zeptat, je to momentálne skvot na to, aby sa zachránili, ja sa taky myslím, že jo. Ja si myslím, že je to tým, ktorý sa určite môže zachrániť, ale otáznik je ten, sadne si to hneď, toto je ten mínus, ale tým, keď si dáš na papier, je určite lepší ako tým Norwichu, ako Watfordu, ako Burnley. Všichni, jo, dobrý je, že všichni ty hráči sú relativně zkušený, ako Dan Barn, co přišel 29, Trippier je 31 a Chris Wood je 30, takže a Chris Wood má bohatou zkušenost se zachranou, jak jsme už pětkrát zmínili dneska. Takže podle mě super přestupy vlastně na tu pozici, kde se momentálně nacházejí.
může se stát, že se prostě zachrání obod a v letě bude nastane nějak, jako nastane ten začátek nějaký dlouhodobý koncept. Určitě, ano. Což jako já doufám, že to nebude jako pokračovat ve stylu kupování třicátníků. Ale v momentální neverím situaci tomu. Je to nejlepší. Jo, já doufám, že ne. Myslím, akože neverím tomu, myslím, akože, že bude to pokračovať s třicátníkmi. Podľa mňa práve ten Bruno Guimaraes je takým akože zrkadlom toho, že kam možno chcú smerovať. No. Hej, ale je logické, že v tejto situácii nemôžu kúpiť iba 23-ročných hráčov. Takže... No. Skvelý nákup, mimochodem. Jo, skvelý okay. Nákup a vravím, kľudne sa môže stať, že ďalší prestupák Dan Barnbuk je teraz najväčšia hviezda, jednoznačne stoper číslo 1, ale po ďalšom prestupáku to bude už iba okrajový hráč tímu. Možno bude trojka. Mm-hmm. Takže asi tak, no. OK. Zase utíká čas, takže se přesuneme... Nebo máš k tomu ještě něco, Lubo? Ne, já jsem až překvapený, jak dobře, já jsem se bál to, nebo že prostě to budou nakupovat jak v uvozovkách Everton, že naberou fakt ty hráče, kteří jsou drahý a mimo formu, jako prostě třeba mě vždycky napadne Barkley jako první a samozřejmě další tyhle týmy mají podobný hráče. Ten Guimaraes mě velmi překvapil, ale je to Brazilec, takže tam určitě zacinkalo jako prasátko, si myslím. Mm. A na druhou stranu, ale pokud se zachrání, tak jako do té Premier League vždycky ty hráči půjdou. Jako když prostě Burnley může přilákat Weghorsta a to Newcastle má jako historii, má super stadion, má velmi hlasitý fanoušky a plus mi přijde, že i díky těm jako filmům a Mexická vlna a tedy je prostě takový známější ve světě než Burnley. To když řekneš Burnley, tak většina lidí, který nesleduje anglický fotbal, ani si nebudou vědět, jestli třeba to je vůbec nějaký klub. Jo, takže jako za mě jako souhlasím s Vlkem. Ta obrana jich byla tragická, teď minimálně patří mezi ty lepší, bych si nebál říct, nebo minimálně ty průměrnější Premier League. A vepředu jako něco vymyslej, si myslím. Tam. Takže jako záchrana určitě. Jako bylo by velký překvapení, že takovýhle tým na papíře, co mají, by se jako nezachránil. Mm. Pojďme se rychle pobavit o kauze Greenwood, kterou už tady velko párkrát zmiňoval a která vlastně zamíchala taky přestupovým obdobím, hlavně v United, ovlivnila určitě odchod Jesseho Lingarda, který by byl momentálně buď ve West Hamu nebo v Newcastle, ale on se to teda asi dokope do konce sezóny, pak odejde zadarmo, což mně se líbilo jeho prohlášení, on je očividně profík, ví jako jak se zachovat správně, přece je to jen klub, ve kterém strávil nějaký čas a tak bude zadarmo, na to asi už takový rozdíl nebude. Mason Greenwood byl obviněný z nějakého domácího násilí, nevím, jestli znásilnění, vím, že to bylo domácí násilí, a na vlastně své bývalé přítelkyni. Unikly nějaký videa, unikly nějaký fotky přítelkyně skrvavený s modřinama, videonahrávka, jak jí nadává a vlastně sexuálně napadá. Vilko, já vím, že ty jsi o tom měl vlastní video, moc hezký mimochodem, video na vlastním YouTube kanále. Ale Lubo, jaký ty na to máš názor? No tak samozřejmě. Myslíš si, že ještě já bych se teda chtěl na to dát můj pohled, protože myslím, že na to oba budete chtít navázat. V posledních letech se ukázalo, že nic jako vlastně presumpce neviny v Anglii moc neexistuje, i když vím, že ty důkazy jsou silný a vlastně ten klub se od toho chce strašně distancovat, tak ty kroky, co vlastně udělali, byly brány hodně kontroverzně, jakože nemyslím tím odstranění jako z tréninkového kempu a celkové ze soupisky, ale přestávali prodávat rezy a začali vyměňovat rezy Greenwooda za jiný jména. Už není ani na stránce. Už není ani na stránce vedený Greenwood. No. Jako já bych jako rád prostě dělal tak
Já bych rád viděl, aby takovýhle závěry byly dělaný až po nějakém jako rozsudku. Podle mě tohle už je moc extrém. To je můj názor. Mně se to zase jakože páčí. No, jako já si myslím, že jako já s tím problém nemám a hlavně to naprosto chápu, protože samozřejmě fotbal je v první řadě business a hlavně pro ty kluby a všichni víme, v jaký žijem prostě citlivý době dneska, no. Jako to nechci vůbec tady řešit, ale je jasný, že tady člověk nemůže říct tohle, tam tohle, ať se jedná rasismus nebo nějaký gender problémy nebo cokoliv prostě, a teď samozřejmě očkování covid a tak dále a podle mě prostě ten tým a třeba i sponzoři jsem koukal, EA Sports odstranili z FIFA atd. Tak si nemůžou dovolit takovýhle společnosti být spojený prostě s takovouhle kauzou, takže radši už to udělají dopředu. Podle mě, a kdyby to třeba pravda nebyla, což teď nevypadá, tak pro ně je daleko lepší buď to úplně nechat vyšumět, protože si myslím, že nikdo nebude prostě hejtovat jako FIFU za to, že tam Greenwood nebyl, když byl prostě obžalovaný nebo v takovémhle problému, anebo se potom můžou nějak jako omluvit nebo s ním třeba osobně jako vyrovnat, jo, ale z hlediska... Ještě, já ti do toho skočím, protože já bych na to určitě zapomněl a nechci, aby to vyznělo takže jako nějak obhajuju to, co se jako vlastně stalo. Jestli se prokáže to, co, z čeho byl obviněn, absolutně odsuzuju jakýkoliv chování takového typu. Jen jsem prostě měl že to bude jako takhle rychle z kopce bez nějakého prošetření a tak. Což jako neznamená prostě, že se ho zastávám nebo něco takového. No, tam ty tam jako ty důkazy jsou brutální. No, no právě. A souhlasím s tím, že jestli prostě je to všechno pravda, tak ať už prostě jakože že jeho kariéra už je u konce. No a jinak je to jako, je to prostě smutný, že takhle, hlavně takhle mladý kluk, který jako zase sebe mají o tom stejný jako s Mendym, že takovýhle fráři určitě nemůžou mít problém jako se známostma a tak dále. Je prostě smutný, že v 19, 20 letech on to dělal asi 2 roky, co jsem viděl ty záznamy, že prostě má takovýhle jako potřeby se takhle chovat k nějaký jako holce. Moc tomu jako nerozumím a naprosto podporuji v tom jako United a doufám, že když se tohle prokáže, tak jako bude hrát maximálně někde v Turecku nebo v Rusku, kde takovýhle věci většinou moc jako, nebo v Číně, no, kde prostě takovýhle, nebo v Kataru, já nevím, jako jsou lidi, kde prostě tohle mu dají samozřejmě velký honorář jenom za to, že hrál v United a samozřejmě byl jeden z nejlepších mladíků na světě, ale podle mě je nemožný prostě tohle ignorovat a je mi na jednu stranu... Jestli tohle bude sedět, že jo? No jasně, což si myslím, že asi ne, protože co tak vím, nebo tak sleduju, tak mi přijde, že... Většinou to končí nějakýma podmínkama. Právě, no, přesně. Ale jako v prostě pozice United je mi líto představa, že Mount prostě by tohle prožíval, který je teda asi ještě důležitější pro tým, nebo tak třeba řeknu Hudson-Odoi, tak je hrozná, jako jo, ale myslím si, že jiná jako cesta není, než ho vyřadit z týmu a rozvázat s ním smlouvu, jinak prostě ukážeš tomu světu, že ti to je trošku jako jedno a v tom, kdyby se dostalo před 20 lety, tak si myslím, že to noviny za pár týdnů zapomenou, ale teď prostě jsme na sociálních sítích, všude to je uložený, všichni to mají a je to jako, i si nedu představit vůbec, že sám Greenwood bych šel hrát znovu za United a pak šel před třeba novináře a tak, to by mu podle mě mohlo dopadnout jako velmi špatně. No. A hlavně Greenwood už měl jako předtím jeden skandál s Fodenem, jak si během represrazu v té nejhorší covid době objednali společnost na hotel. Jako ale víš, Fodna je to ještě horší, Foden má jako děti normálně. Že? No, ale, jasně. Ale víš, to by si mu ještě jakože prepáčil, pověs si, že to mladý, nadržaný, prostě jasně. Chumaj, přesně, víš. Yes. A prostě OK, karanténa, covid, to jsou akože tiež zlé veci, ale prostě povie si, že to a hlavně, mladý, nerozvážný chlap, povie si OK, no, ale toto ale už je jako, pojďme si nalít čistýho vína, jako nebuďme naivní, tohle se děje pořád, prostě tohle uniklo. Jo, jasně, to prostě je statečná ta holka, nebo jako respekt, že prostě zvládla. Ne, já jsem myslel ten hotel zrovna. Jo, takhle, no asi oboje, že prostě já si myslím, že to dělá spoustu jako lidí a jo. Je hrozně důležitý, že to samozřejmě nahrála a je to jako vidět, no.
ale prostě je, jo, to, je to jako nevomluvit. Já jsem četl nějaký rozhovor s jejím otcem a prej, no ten je výborný, prej to jako uniklo. No prej ten... to uniklo a řekl, že jako to vůbec jako neměla dávat jako do, na veřejnost, no, nebo něco takového. Že z toho chce vytřískat asi prachy, nebo já nevím, no. Jakože... Ale ono sa bála, no, vieš, tam, to je ťažko, jo, povedať. Že a možno vieš, to je také, že kto vie, ako to zrazu začala vnímať, keď to zverejnila, možno to aj ona zverejnila von. Zrazu proste veľký mediálny ošiel okolo jej osoby, tak teraz už povie, že jej to hackli. Možno to fakt ona dala a povedali, že len to hackli. Možno je to fakt hackli. Možno, ako ťažko povedať, že prečo, ale vyslovene otec povedal, že oni jej to kázali zmazať a že vraj ona im povedala, že to hackli. Každopádne tak, či onak, či je to hackli alebo nehackli, či to dala ona a zľakla sa a povedala teraz, že to hackli. Nič to nemení na tom, že z najväčšou pravdepodobnosťou to Greenwood robil alebo urobil. A to je ten prúser. Hej. Už čo za tým bolo, či zrazu dostala nejakú, že áno, postnem to, či je to fakt hackli. Je to v podstate jedno, čo sa tam stalo a že akým štýlom to vyšlo na povrch. Dôležité je, že to vyšlo na povrch a že sa to dialo podľa mňa. Takže už čo za tým bolo, je asi málo podstatné, no. Či je to fakt hackli, nehackli, no. To je jedno. To jo, jako ve finále na tom vůbec nesejde. Mm. Jsem chtěl jako zmínit, že jsem viděl ten rozhovor a přišlo by to poněkud zvláštní. No, že vlastně jako se nezastane svý dcery v nějaký vyšší míře a prostě vlastně jenom rozebírá to, jak se to dostalo na internet. Což je trochu vtipný. Mm. Nebo vtipný, smutný, každý tomu říkáme jinak. No a pak teda zmíním, že Mandy ho pustili ven na kauci a mezi tím, co pustil na kauci, tak přibyly asi další 3 obvinění ze znásilnění, takže gratulujeme k vyhrání World Cupu 2018, Benjamin, asi to nejlepší, co v životě už dokážeš. No, je to vtipný. Kluci z Manchesteru, no. No, tak Manchester se jako nic moc dělat nedá, tak vymýšlej kraviny, no. Jo, to je úplné město, kde fakt ní, prostě iba fabriky, no, a to je, přesně, to je industriální město. A, kluci z Londýna mají větší šancu se vyžít, no. Já bych mohl povídat. To byl humor, pojďme dále. Jo, no dále už to vlastně máme jen vlastně zbylý přestupy, který jsme neprobali ještě. Tak já je vyjmenuji, můžeme se k ním vyjádřit. Julian Alvarez do City z River Plate za 17 milionů euro zůstává na hostování do konce sezony nebo minimálně nějakého toho, dokud nevypadnou v nějakém tom turné, já se v tom nevyznám upřímně. To zase nějaký agent. Copa Libertadores? Jo, no má kopie, že jo. Jasně. Jedna ku jedný. Už teď z něj mám nervy. No, co k tomu 21 říct? Let, na konci roku mu končila smlouva, takže proto tak, protože vlastně pod svojí nemarketingovou tržní hodnotu. Tržní hodnotu, ano. Velkom, už jsme se o tom bavili v podcastu o City, takže já se zase zeptám Luba. No hele, já v podstatě toho hráč vůbec jako neznám, jenom jsem zaregistroval, že ho chtěli nějaký týmy a jenom vidím, že je Argentinec a mi to asi někdo dopadne, takže... Aguero! Prostě, ale je to... Je jasný, jak to dopadne, jakože největší počet hat-tricků v historii Premier League. No, jakože zase dal 250 gólů v Premier League a 29 z nich bude Chelsea. No, tak to bychom si všichni přáli. Ne, ale jako je to zajímavý, že prostě... se Evropa pere o nějaký určitý jako jména hráčů a najednou přijdou City a koupí si nějaký Alvarez, s kterým asi určitě počítají, měli ho nějak naskoutovanýho. Co jsem viděl jenom nějaký přehled, jako ty, tak vypadá jako fakt prostě takovej Agüero Regen, no, takže asi očividně vědějí, co dělají, ale hrozně se mi to líbí, když ten klub takhle funguje a vytáhne si ty hráče a nemusí to být prostě z Bayernu, z Dortmundu, ale klidně z té Latinské Ameriky, kde prostě všichni víme, že ten fotbal jako hrát ty kluci umějí, no. Takže jo, za mě jako co vy, nevím, ne, jak to hodnotit, ale určitě potenciálně jako fajn přestup, no. Bude prdel, když prostě nebudeme hypovat Haalanda, který nikde přestupí, ale nějakého Alvarez za 17 milionů, to by bylo jakože, to by nám City vytrelo zrak, no.
No, tak to se může stát, no. Moc bych se nedivil, upřímně. Já jenom teda chci doplnit pro lidi, kteří mi viděli ten podcast, jestli to tak... Julian nemá být jakoby hlavní cíl na hrotovýho útočníka. Vedení Manchester City se má zaměřit ještě na útočníka číslo jedna v létě, takže bych v tom Španělsku toho Erlinga zatím tak neoslovoval. Těm klukům ze Manchesteru se nedá vůbec věřit, tyhle. Guardiola, nebo to je typický lhář. Přesně, nebo to je Guardiola zase mind game, že? To já mám rád. Teď jsem přečet, že Premier League odsouhlasila 5 střídání. Konečně. Zase? Však konečně. Všade to je, iba tam už si zahraje Phil Jones. Prej je to na nějaký IFAB, to nevím, co je nějaká asi mezinárodní ta, která to chce zavíct komplet ve všech evropských soutěžích, takže musí i Premier League. Konečně by si Donny zahral aspoň tu minutu z lavičky a on prostě... No, to je v prdeli. Však už hledá smlouvu v Lampardově kabinetu, ty vole. To trhám. No, jo, po Chulianovi tu mám teda Coutinho, toho jsme trochu načetli, ale celkově jak hodnotíte, no to není přestup, je to hostování s obcí. Z pohledu hráče, z pohledu Aston Villa a Barcelony. Tak velko. Z pohledu Aston Villa skvelé, trošku rozšírenie marketingových týchto obzorov, určite Coutinho je stále veľké meno. O tom sa nemusíme baviť, hoci jeho posledné 3 roky, no už sme videli lepšieho Coutinha, ale určite to pridá nejako na značke tej Aston Villa. Ďalšia vec, vyhrali sme prvý zápas proti United, mal tam jeden gól a skoro jednu asistenciu, tú asistenciu mu nakoniec zrušili, ale dá sa povedať, že bol pri obidvoch góloch, hej, môžeme to takto povedať. Takže Coutinho potrebuje hrávať, Aston Villa ho potrebovala, pretože v tej ofenzíve na to, aké tam majú mená, sú dosť nevýrazní, či už Buendia, teraz neviem, jak sa Bailey, áno, Bailey. On, Ings je tiež nie úplne výrazný, takže potrebovali tam posíliť. Jednak po marketingovej stránke, veľké meno, jednak kvalitou asi ešte ich dokáže nejako pozdvihnúť, čiže Coutinho potrebuje hrávať, ide k svojmu kamošovi, typujem Gerardovi, takže asi pre všetky strany Barca uvoľnila tým pádom nejaký plat, nemôže byť negatívny. Môžu zaregistrovať Albu a Traore. Jo, presne. Ty, Lubo, pohled na Coutinho? Za mě super, jako já jsem Coutinho měl vždycky rád. Líbil se mi, tehdy, když se spekulovalo, že se má vrátit, tak samozřejmě se tam motala i Chelsea docela, musím říct, že jsem si ho i přál, protože jsem věřil tomu, že pod Lampardem by byl dobrý a mě se líbil i teda v Bayernu, tam hrál jako velmi dobře. A jak říkal Vilko, no, asi už rozhodlo to, že tam má Gerarda na lavičce, pro Aston Villa podle mě super přestup. Protože... Kde jsou ty časy, kdy posílala Barca hráče na hostování do Bayernu? No. se rozehrát. Jo, no, takže jako za mě win-win situace pro oba dva, no. A Coutinho vždycky Anglie seděla, takže si dovedu představit, že Aston Villa ho prostě koupí. Nevím teda, jaká tam je ta cena, ale asi to nebude 100 milionů, předpokládám. Něco to asi bude, tam bude spíš asi o to, jestli utáhnu ten plat v létě, nebo jestli se domluví na smlouvě. Za mě taky super, pro všechny tři strany. Nemám výčitku, Coutinho v Premier League bude určitě beast. Asi ne to, co v Liverpoolu, ale jestli aspoň polovina z toho, tak pořád bude lepší než Buendia. Takže za mě super. A dalšího tu mám Tondu Martialu do Sevy na hostování. Vilko, tvůj oblíbenec. Já jsem rád, že odišel, doufám, že se už nikdy nevrátí. Upřímně jsem nic jiného ani nečekal. Takže se k tomu se nemusíme víc vyjadřovat. Ty jsi nechtěl Tondu do Chelsea, jo? Já? Ne. Já bych chtěl... Rečo? Zkušenej. Nechtěl, no. Já, ale je pravda, že on by pak byl, protože hlavně já to dělám kvůli Monaku, kde hraje Fabregas a mám je rád, protože by se pak musel toho, že jo. A platit ty prachy za ten zlatý míč a to nechci. Jo, no. A pak už to vlastně máme Maitlanda Nielsa na hostování do Říma, asi nepodstatný přestup pro nikoho z nás. A Alba zadarmo do Barsy, co už jsme taky probrali, a důležitý přestup, Eriksen se vrací k hraní fotbalu a Brentford ho podepsal na půl roku.
s opcí na další rok zadarmo. Co říkáte na to? Myslíte, že Eriksen se chytí v Premier League? Tak jestli bude zdravotně v pohodě, jak si myslím, že rozhodně, protože i v tom Interu sice tolik nehrál, ale furt je to kvalitní hráč a v Tottenhamu to dokazoval, zrovna jsem nedávno viděl někde, že od té doby, co odešel, nedal nikdo víc gólů z dálky než on. Má snad 23 a KDB má 21 a těším se na něm, mě se vždycky líbil. Tajně jsem si přál, tehdy se taky byly spekulace, že by mohl jít z Tottenhamu do Chelsea za darmo vlastně, protože mu končila ta smlouva, nakonec šel do toho Interu. Do Interu. No, jako říkám, pro něj úspěch, že se dal do pořádku. V Brentfordu mají takovou dánskou kolonii, tak si myslím, že tam bude spokojený a jako jemu držím palce, ať se mu daří. Myslím si, že to ten Brentford může udržet nad vodou. Vilko, seš rád, že je Eriksen zpátky? Jo, tak to by mu to neprijal, ne ty vole, šok prostě... Eriksen je prostě, neviem, ja keď sa povie Eriksen Tottenham, tak si predstavím spolu v tej dobe s KDB najlepšieho záložníka v Anglicku. Akože proste Eriksen bol strašné hovado, aj keď si pozrie keď tie čísla jeho, tak to fakt stálo za to, takže kto by mu to neprijal, vieme dánske prepojenie, here we go, ja som spokojný, ja som rád. A prajem mu to, dúfam, že sa dostane na tie majstrovstvá sveta, po ktorých tak túži. A že ešte uvidíme niečo, nielen tak z nostalgie, ale aj niečo z jeho futbalového umenia. Tak jo, než to ukončíme, tak tady máme poslední rubriku a to je nejlepší jedenáctka dosavadní sezóny v Premier League, tak kluci, vím, že už to máte připravený. Chcete někdo začít? Já to musím najít. Tak Velko, jo, můžeš? Mám. Ok, tak Lubo. Takže já mám Decha, Al Trent, Diaz, Thiago Silva, Cancelo, Rice, Mount, Rodri, Salah, Jota a Rafinha. Rafinha nehrá na ľavo. To je jedno, se tam přehodím. Ne, není kámo. Jo, je to jedno. Není to jedno. Není, on není obojnohy určitě. Není, no. Tak Salah hraje. Salah obojnohy. Škrtám Salah, dávám Mané. A kde je Pogba? To má zaujíma. Na hradík. Prvý na hradík? Nejde ti vlák náhodou, šup. Pogba jde zadarmo za Kantem, bo je to zase nejlepší dvojice, jak ve Francii. To bych chtěl hodit, no. Já neslet. Gallagher nebude hraje Pogba. Tí kokos. Tak Velko? Dechea. Trent, Diaz, Matip, Cancelo. Rice, Bernardo, Gallagher. Salah, Jota. A keďže zvolím typické ľavé krídlo, tak žiadny Rafinha, ktorý tam nehrá. Ale Smith Rowe. Tak to taky není ty vole levý křídlo, ale... Ale hrá levé křídlo. Rafinha běhá všude, protože tam nikdo jiný neběhá v Lícu. Tak to se nevěděl, jo? Tak já nemám levý křídlo jiný. To je zle. Ale tak to můžeš otočit, že Salah na hrotu, Jota levý křídlo, Rafinha pravý. Přesně, a je to. No, tak to uděláme já přesně. Já to mám úplně stejný jako Vilko. Vilko je tam, mám toho Rafinha, takže... Deha, Cancelo, Diaz, Matip, Trent, Rodri, Bernardo, Gallagher, Salah, Jota, Rafinha. Very nice. Okay. A teď otázka, tak. Kolik by takový tým měl bodů? Tabulce. A kolik by stál? Záleží od manažera. Rafa Benitez. Nula. Rafa Benitez. No, no good. Ok, tak... Tak to by bylo pro dnešek všechno. Děkujeme, že jste nás poslouchali a děkuju klukům, že si se mnou zase na 2 hodinky přišli pokecat. Uvidíme se za nedlouho určitě. Teď Premier League se vrací a už jsem taky zpátky, už necestuju. Takže už to teď snad bude na nějaký pravidelnější bázi. Tak jo, kluci, čus. Čau. Čau.